Krásný večer, my vás dneska zdravíme po dlouhé době, veď jsme se dlouho neviděli, lednu jsme se, ne, v říjnu jsme se viděli, no dlouho, no, jsme, dlouho viděli. jsme, se neviděli. Dlouho jsme se neviděli a jelikož dneska je za hvězdu Janča, já jsem se ráno zbudila s kredlíkem v krku, tak jsem se ani nemalovala, takže možná se i za chvilku vypnu. Ale Jani, proč my jsme se sešli dneska? Co budeme probírat? Protože my chodí mraky zpráv o tom, jak to udělat a co mě k tomu vede, a vůbec prostě takové ty klasické fňuky, a poraďte mi a bla, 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 že když už si teda ten zadek nakopete, nějakou změnu uděláte, tak vám to vždycky vydrží maximálně, v lepším případě 14 dní, a to musíte to být hodně dobrý. No a pak, když se stihnete rozkoukat, tak jste zase zpátky tam, kde jste byli a jste pěkně uvařený, jako ty žáby, a zase jste ve svém smradlevém rybníčku a už si to tam pěkně zase hnějete a zase vám trvá pak rok, než si uvědomíte, kde jste a že tam vůbec být nechcete. A myslím si, že už takhle jako s novým rokem je potřeba s tím něco udělat, protože už tohodle toho věčného vracení mám taky plný zuby a vidím to i u svých klientek, že já nad nimi strávím 10 hodin uh, terápek a pak je vidím za půl roku a, a zase, zase, zpátky. Takový ty méně odolný. Hele, už nás tady píšou hezký večerholky, tak zdravíme, vidíte nás, slyšíte nás. A jenom to jsme připomněla, že vlastně proč já jsem se tenhle rok rozhodla, že virtuální asistentky, protože vlastně jsem se taky loňský rok uvědomila, že mám spoustu klientů, spoustu úžasných projektů a vždycky pohoříme na tom, že se tak bojí těch technikálí a těch věcí a neumí se to nastavit, že vlastně z toho, že z toho, z čeho byli nadšení na konzultaci, tak se neudělalo vůbec nic, protože než se to naučí, než si to nastaví, tak je půl roku v pytle. A oni radši mezi tím vymyslí tisíc jiných věcí, které zase nedotáhnou a tak dále. Takže já jsem si taky vlastně do tohohle roku skočila rovnýma nohama, že chci dělat mentoringy, že chci dělat. A hlavně individuální práce s tím, že už říkám klientkám, no udělá se tohle a tohle a ty to dělat nebudeš, udělá to asistentka, já ti propojím s volčinou, která ti to nastaví, aby si se posunula, protože to mi fakt jako dává smysl. Janí, máme tady lidi. Mimochodem, počkej, tu asistentku už nějakou nutně potřebuju vyškolenou, protože moje klientky už na ní taky čekají, uh, protože jsou přesně na tom tamtéž a je nesmysl, aby to dělali oni. Takže jenom ti tak jako úplně nápadně Můžem. chci říct, aby si hlazatkem. Dobře, tak se spojíme a ono bude stejně nejlepší, když řekneš, co ty klientky potřebují, a tím pádem o, o to více zaměříme na tuhle oblast, protože jsem fakt zjistila, že těch oblastí je tolik, že učit něco holky, aniž bychom věděli, co vlastně potřebuje nějaká konkrétní klientka, tak asi úplně nedává smysl. Super, Jani, máme tady nějakých 37 očí, lidi se nám přidávají. Kdo si? <laughs> Myslíš, že mě ještě někdo nezná? Že by si troufnul mě někdo nezná? <laughs> tak mám občas pocit, jako, že stejně neví, kdo jsem. Takže já se pak taky možná trošku představím. To já občas sama nevím, kdo jsem. Občas hydra, občas docela i příjemná ženská. jsem Jana Popelka, jsem mentorka, čarodějka. v podstatě i online marketérka jsem se teď dozvěděla, že jsem. A ono to tak jako sedí. A jsem holka, která vám nakopává zadky, která vám ukazuje, že se vymlouváte sami sobě, která vám ukazuje, kde si házíte klacky pod nohy, a zároveň to s vámi probírám tak, abyste to odstranili a abyste prostě šli za tou životní spokojeností a brali si to, na co v životě máte právo. Uh, ne, co si zasloužíte. Pozor, jo, to je rozdíl, protože si nezasloužíte téměř nic, dokud nepochopíte, že na to máte právo. Takže abyste si brali to, na co máte v životě právo. Takže jsem takovej uh, kopač zadkový asi. <laughs> Já myslím, že kopač zadkový a hlavně si spíš fakt myslím, že že jste uvědomovat. Když si vezmu, co máme my dvě spolu za sebou a to spolu nejsme úplně žádnou jako dlouhou dobu, tak se mi vlastně pomohla odhalit, proč jsem se bála svého potenciálu. Dokázala mi vlastně. Mm, no ale hele, já myslím, že za ten loňský rok, že to bylo jako hustý, no, že jsem se ještě z toho sama nespamatovala. Přestala jsem se bát toho, že budu zahlcená, že když budu dělat víc projektů naraz v jeden den, takže se z toho zhroutím. Teď tady jedu tři projekty naraz a vlastně se vůbec nehroutím. Je to úplně na pohodu. Takže vlastně ty jsme fakt otevřela ten potenciál, bych řekla, nebo přestala jsem se ho bát. Mm -hmm na to je přesně to, co dělám, no. Že ukazuju, uh, ukazuju, kde jsou ty bloky a kde jsou ty vaše největší záseky, který, který, vám vlastně brání v tom, aby jste se třeba i nevraceli do těch starých zajetých kolejí, uh, abyste si to fakt uvědomili, co vlastně chcete, jak to chcete, a tím, že od malinka mám dar uh, zaprvé úplně dokonale prokouknout lidi, že opravdu kouknu a vidím, a hned vím, s kým se bavím. A mnohdy toho vidím daleko víc, asi tak čtyřikrát víc, než byste si ochotný vůbec připustit, že bych mohla vidět, na tož pak, že byste chtěli, abych viděla, a, a vlastně ani sami nechcete, aby to bylo vidět. Uh, tak to je jedna varianta, a druhá je, že uh, ty informace, které předávám. A i ty rady, který, který, dávám, tak mě fakt prostě chodí ze zhora. Já to nemám nikde vyčtený, já to nemám vystudovaný. To je, někdo to nazývá životní moudrostí, ale já vždycky říkám, já odklopím popelnici, takhle víko. A vždycky, když se zamyslím nad nějakým problémem, prostě nad něčím, tak já najednou tu odpověď znám. A ona je to odpověď, která je lidskou řečí, je tak, abyste ji pochopili je přímá, jasná, bez příkrás a je funkční. Takže to je mimochodem taky odpověď na jednu z otázek hodně často, která mi chodí, kam na to chodím, že prej jsem na to, abych byla takhle životně moudrá, ještě dost mladá. to <tějí> <tějí> mi teď několikrát, několikrát lidi Mě zapomněli, že už si tady po několikáté, viď? No, pojď, jo to, to, kdybychom počítali jenom moje existence tady, tak to skončíme dneska o půlnoci. A po, po mnoho té. Nicméně, to co, to, co na co se fakt chci dneska podívat, tak je to, co vás vrací do těch, hm, hm, co říct, hezky prostě sraček. A to, co je potřeba, abyste si všechny sborově uvědomili. A to je to, že vy furt jedete v tom, co si zasloužíte, a co můžete mít a pořád nechcete přijmout to, že váš život je zásadní v tom, že vy si berete to, co je vaše povinnost si brát. A takhle, když to řeknu, tak uh, i vidím, co to dělá jenom z Verčou s energosystémem a udělá to. Teď jsem tě vůbec nepozlouchá, něco to se mnou dělá, jo? Jsem tady koukala na... Vidíš, a dělá. Říkala jsem, že, není, že většina, většina lidí si v životě bere to, co si myslí, že si brát můžou, ale nepochopili, že je jejich povinnost si brát to, na co mají právo. Že je vlastně povinností si ten život nastavovat tak, aby odpovídal tomu, pro co jste se narodili že většina z vás se nechala v podstatě dobrovolně zavřít do zlatý klece svých strachů a svých limitů a svých omezení. A proč? Protože je to pohodlný. protože strach, i když je to i když je to nepříjemný, je to svazující, je to EE, tak je to úžasně pohodlný. Vy se máte na co vymluvit. A teď si představte že byste k tomu životu přistupovali opravdu, jakože je vaše odpovědnost, jakože byste si konečně, konečně, uvědomili v plný míře, tu odpovědnost, jakou vy sami k sobě máte. Ale tím pádem vám absolutně odpadají všechny výmluvy. Co budete dělat? Ty vole. <těk> <těk> Už to lidi Už to tam jede. Tak tohle je dnešní téma. Bude to hustý téma. Rovnou vám říkám, že se ten záznam asi budete muset pustit několikrát, protože hloubka toho, co se vám dneska pokusím předat, tak budete mít možná chvíli pocit, že to prostě nedáváte, že vám mozek bude vypínat. A je to naprosto v pořádku protože to dneska bude opravdu hodně dohloubky, hodně hustý a je běžná ochrana, běžný ochranný systém mozku, že to, co už on jako... to, s čím by musel moc něco dělat, tak to on radši neslyší. To ona radši nechápe. Takže vy se najednou přistihnete, že koukáte na obrazovku, kde Verča je takhle, já tam hejbu pusou, vůbec nevíte, co jsem tam čtyři minuty říkala. Vy tak maximálně zaregistrujete třeba takhle nějaký gesto, jakože rukou. A to bude všechno, co z toho dokážete pochopit. Tím nechci říkat, že jste méně chápaví, to rozhodně ne, ale že je to naprosto běžný systém ochrany mozku. A mozek vás totiž nechce pustit k nějakým změnám, kde má pocit, že je to nebezpečný. A to je mimochodem jeden z důvodů, proč se vám vracejí tyhle, ty, uh, vlastně ty, to, ten, ten hlavní, o čem jsme řekli, že dneska budeme mluvit, že se vracíte do těch zajetých kolejí. Uh, takže několikrát si to fakt puste, klidně pak zrychleně. A garantuju vám, že uh, to, že si vždycky z toho vemete o 10 až 15 víc než uh, při tom prvním sledování. Jo, tak to jenom abyste neměli pocit, že. Jako jste úplně blbý a že, že už toho máte dneska plný Braille a nevnímáte. Ne, on vám ten mozek prostě vypne. Uh, já tomu říkám lidověře, že, že mě vysklej, protože pak se ze mě stává jenom slintající, cosi. A mám to i já sama, jo, buďte v klidu. Jako to jsou, uh, jsou některé videa, na které já houkám třeba šestkrát. Když je to jako opravdu nějaká hustička, do které mě samotný se nechce, protože mi to zase vzalo nějakou barličku, že jo tak si všímám, že koukám tři minuty a pak už jsem jenom. Pak se zase proberu zase tři minuty. <laughs> takže úplně normoš. Standardně to takhle fakt je to normální, takže se na to připravte. OK, dobrý, pak si to pusteš, tak si zaznamenávají tady, kdy jste přestali vnímat a pak se k tomu vraťte. A teď se podíváme na to, proč se teda vracíte do těch větejch, do těch zajetých kolejí. Jo mozek je... Teď nechci urazit chlapy. A on je to ten mozek. On je to prostě takovej pohodlný, ideálně bezproblémový, hlavně po něm nic nechtějte. On už má pocit, že si to odmakal, že už s váma prošel ty ty školky, školy, ty střední nějaký s někým vejšky, že jo, teď už se taky vyčerpal v té práci, on vás někam posunul a on už jako má pocit, že je vlastně v důchodu, že už to má, že už to má odmakaný. On si vytvořil nějaký systém, ve kterém vy jste v bezpečí, vy jste přežili. To znamená, že jeho centrální úloha, kterou vlastně on dostal a dostal ji od pravěku, je, aby vás dovedl do bodu, kdy vy přežijete. No jo, jenže přežít a život si užít. To je kurva rozdíl. Ale tohle on už neřeší. On řeší jenom to, abyste přežili. A teď se vemte, že on za těch třeba 30 let, 40. Uh, on má najetej nějaký mechanismus, kde je prostě ano, když budeš dělat v tohle, vyhejbat se tomuhle, uh, nebudeš přemýšlet o tomhle a bude to takhle a takhle a takhle, tak rozumně přežiješ. Je to OK, já mám splněno, dobrý můžu koukat na fotbal. No, zrovna hraje uh, mozek versus univerzum, tak se na to podívám, jak to teda jako bude. Jenže tenhle ten systém a ten mechanismus je právě to, co vás vrací do těch strachů a do toho, že vás nutí ty strachy poslouchat. Protože on vyhodnocuje sebemenší změnu, sebe menší nějaký trošku psychický tlak nebo něco, kde byste museli vyvinout nějakou akci a jít do neznáma, jinými slovy, vystrčit rypák z jeskyně, tak on to okamžitě bere jako nebezpečí. Ne, to nemůžeš, já měm na fotbal, jako ne, nebudeš mi tady to, že půjdeš někam z jeskyně vůbec. A když už se z té jeskyně náhodou dostanete, což je to, že vy, ten, vy, vy přes tu svojí nějakou nějaký ten strach a nějaký ty, to nepohodlí uh, půjdete a půjdete přes něj třeba těch 14 dní, tak vy lehce polevíte, protože už přestanete být v takovém tom šoku, jako představte si to, jako když jdete pod mě poprvé bojovku lesem. Tak prvně, když vystoupíte do nočního lesa jenom s, s tou nějakou bludičkou v ruce, tak jste v takovém jako napětí, že jo, teď jste ostražitý, přemýšlíte, co děláte, kontrolujete si to, aby vás ten strach zas tak moc nevovlád, aby abyste se ne, tam nesedli jenom pod keř a neklepali se strachy a neklepali zubama. A když už tu bojovku budete po šestý, tak už si občas ani nezapnete baterku, protože zjistíte, že svítí třeba blbě a že ten měsíc svítí více, že už je to lepší. A už o tom nebudete přemýšlet. A přesně do tohohle stavu, když se dostanete s tím, že teda vystrčíte rypet z jeskyně a teď jako už přestanete o tom přemýšlet, tak vy polevíte právě při té kontrole toho, co vám tam sype mozek a kam se vás snaží dostat. Protože dokud jste v tom správném šoku, tak vy ho kontrolujete. A on nemá zas takovou šanci vás ovládat. Ve chvíli, kdy vy už jste v pohodě, tak on vám může něco nakecávat. A on vás může zpátky zase stahovat, protože on nedokoukal ten fotbal. To je jenom vy si myslíte, že jako on už na něj koukat nebude. Ale on na něj chce koukat. A vy si tady nemáte co trajdat jako někde mimo jeskyni. Jo? Tak jste si to tady obešli, dobrý. A to vám musí stačit. Jako, co, co si myslíte, že budete kilometr od jeskyně? No to ani náhodou. A jako, že tam budete jako, jako že se někam přestěhujete? No to tudle. A to je přesně to, co vás vrací. Protože polevíte ve svým, ve svý kontrole myšlenek a přestanete vlastně být ostražitý v těch vlastních um, jak to říct vlastních se, sebesabotérských mozkových pochodech. Takže ono vám najednou nedojde, že on vás postupně pomalinku zase zahaluje do těch starých strachů a vy, protože už si myslíte, že už to jako máte vyřešený a že je to očkrtnutý a že tudíž už se na tyhle strachy nemusíte soustředit, protože to už jste teď jako vyřešili nějakým něčím, no tak se zase necháte uvařit jak ta žába. No, to nevím, jestli znáte systém vaříc, vaření žáby. Když tak ochranáři, prosím vás, promenou, je to rčení, jo. Ne, že by to někdo zkoušel, nebo nevím o tom, a vy to rozhodně neskoušejte. Nicméně vařit žábu znamená to, že když dáte živou žábu do horké vody, tak ona vám vyskočí, protože jí to pálí. Ale když jí dáte do hrnce se studenou vodou a budete ji pomalu topit pod zadkem, tak ona si furt bude plavat, plavat, plavat. Teď ta voda začne víc, postupně teplat, teplat, teplat. A ona se tam v podstatě uvaří, aniž by vyskočila, protože si na to postupně bude zvykat, na tu teplotu. A přijde jí to normální, a nepřijde jí to ohrožující. A tohle je princip vaření žáby. A většina z vás je v tom stavu, že jste uvařili sami sebe. Respektive nechali jste se uvařit těma. Uh, vaším mozkem, který chce koukat na fotbal a těma strachama, který vám tam postupně zase začne sypat. On je tam nenasype rovnou, jakože do nějaký panický ataky, když 14 dní jste měli klid, takže by vás najednou zavalil, že jo, trauma. Ne. To je jeden malý strášek, to je druhý strášek, to je, no tak tady bych mohla udělat ústupek, že jo, tak a, a, tady, a co řeknou lidi, a je, no tak, tak týdle, tý, týdle jo, ta, a ona má možná pravdu a, a a on ten chodící komplex, co mi to říká, no tak on možná to, on možná nebude tak blbý, a on, on to se mnou třeba myslí dobře. A tímhle tím vy postupně se dostanete do fáze, že jste přesně v tom bodě, kde jste byli, akorát, že na rozdíl od toho, že v tom bodě jste třeba před měsícem byli nespokojený, tak teď jste v tom bodě úplně spokojený. Minimálně nějakou chvíli, než vám dojde, že je to zase všechno blbě. Protože vy jste se tak elegantně nechali uvařit, v podstatě i svojí pohodlností, že teď jste v té zlaté kleci, ale jste tam úplně v pohodě. A svalně by mě zajímalo, kdo z vás si tohleto teď, jak jsem o tom mluvila, tak kdo z vás si to uvědomil. Kolik z vás se přihlásí k vařeným žábám? A nebo jakou teplotu hrnce kolem sebe identifikujete? Jestli už to náhodou jako nezačíná bublat. Vy teď tady koukám, že vlastně ani moc nekomentujete, jenom nás zdravíte. Tak nevím, jestli to není tak... Mají jenom otevřené pusy. Vypadá to právě tak. tak A si... se, si, kdy jim vypl mozek, že se mají vrátit zpátky k tomu, k tomu, vysílání, že tady už, už jsem neposlouchala. Čarkujou, čarkujou minuty. Čapíši, jo, já? výborně. Už se, už se, začínají uvařený žáby, uh, žáby vozívat. Za jak dlouho vám došlo, že se vaříte? A za jak dlouho uh, vám došlo, že v tom vlastně vůbec nejste spokojený? A mě to zřelo koncem roku 2023. No, jasně, já, super. Vařená žába a pohodička. Jo, Sonička, no, tak ty, už ty jsi smažená, Sonja. Ty to <laughs> úplně. <laughs> a tak je super. Pojím, Jo, um, no, víš co, ona je to taky skvělá výmluva, si to přijde. <laughs> to je další věc. Uh, a ještě ke všemu miluju horkou vodu, píše Boženka. <laughs> Uh, tohle to, že si přiznáte, že jste vařený žáby, aniž by to ve vás vyvolalo nějaký uh, sebenasírací nasírací impuls, tak to je přesně ukázka toho, že je pro vás uh, v tuto chvíli daleko přednější ta, ta pohodlnost, než to, že víte, jak váš život může vypadat a že jste dostatečně naštvaný sami na sebe, že opravdu neplníte ty povinnosti, které máte sami k sobě. Mnoho lidí, a řekla bych, že všichni, co jste se tady přihlásili, jakože vařený žáby, tak tam tuplem, to, to se podepíšu, uh, tak vy pořád čekáte, jako až se. Až mě, až se, až to. Je to furt. Já až ani jenom skromný. <laughs> Tomu sama nevěříš. no tak oni si to myslí, ne? Přece i jiní se mají hůř? A neexistuje skromný člověk. My tak nejsme od, od přirození. My nemůžeme být skromní, Protože pokud bychom skromný byli, tak jsme mrtví. Pokud bychom nechtěli pro sebe urvat největší kus masa, pokud jsme nechtěli sedět nejblíž tomu ohni, aby nám nemrzl zadek, a pokud bychom nechtěli mít nejlepší kůži, aby jsme nezmrzli, a, a nebyli, uh, nechtěli být v tom bezpečí jeskyně, aby nás ten tygr nezežral, tak jsme mrtví. Pokud bychom nechtěli sbírat ty nejlepší, nejvýživnější bobule, tak nepřežijeme dobu, kdy nemáme maso. Takže skromnost, a holky, to si fakt napište na ledničku, to si dosáká plana na něco, co jsem sice řešit nechtěla, ale je to asi důležitý. Uh, skromnost je jenom způsob, jak sebe omezit a vosekat se do nějaké škatulky, o který já si myslím, že když se do téhle škatulky vosekám, tak mě okolí líp přijme a tím pádem mě budou mít radši a tím pádem mi vykompenzují moji uh, nulovou sebehodnotu, kdy já mám pocit, že stojím za zlámanou grešli a potřebuju od okolí, aby mi tu sebehodnotu teda jako uh, dávali. Takže já radši teda budu skromná, čímž v podstatě, teď si vemte tu demagogii, jo. I ten blbej mozek ví, že vy skromný nemůžete být, protože jinak chcípnete. Tohle prostě máme od mamutu. A vy se tady snažíte o to, že chcete být ty hodný skromný holčičky, aby vás lidi měli rádi, když budete mrtví? Co to má za cíl? Co je vůbec ta skromnost? Je to omezení a osekání právě toho práva a toho, že vy víte, co všechno vám ten život může přidat, co vám může dát a vy vlastně sebe budete mrskat, se, abyste si to nevzali. Je to i určitá forma pohodlnosti, protože ono je daleko jednodušší říct, já jsem skromná, než zvednout prdel, a jít si pro životní spokojenost a uh, třeba změnit práci uh, nebo na sobě začít makat tak, abych se vyšvihla někam a abych si šahla na peníze, po kterých vlastně toužím, tak vy si vysvětlíte, že jste skromný. Nemusí to být vždycky, pozor, to je další aspekt. Uh, skromnost není vždycky soustažná s penězma. Takže ano, někdo třeba vám řekne, já jsem skromná, mně stačí srub v lese a mít od lidí klid, a pěstovat si vlastní zeleninu. Ale pozor, to není skromnost. To je pouze nastavení toho, že máte pocit, že vás lidi ohrožují a chcete před nimi utéct. A chcete se fyzicky vybíjet na tom, že si budete pěstovat vlastní zeleninu, protože vám to bude přinášet potěšení a tím pádem se bude zvyšovat vaše životní spokojenost. To znamená, že vy vůbec nejste skromný, protože vy si jdete pro tu životní spokojenost a jenom víte, kde je a jdete si pro ní. A u každého ta životní spokojenost je někde jinde. Takže to nemusí být o tom, že vám stojí před barákem Bentley. Jo, každý ho to spokojený samozřejmě neudělá. Ale neschovávejte se. To je to, co lidi dělají. Oni se schovávají za to slovo skromnost a neuvědomují si do důsledku, uh, co vlastně, co, co vytvořili za, za blud který si před sebe dávají jako masku, aby teda se nemuseli nastartovat a nemuseli si uvědomit, za prvé, co všechno v životě můžou mít a za druhé, aby proto nemuseli jít. Takže skromnost rovná se obrovská pohodlnost. Ale když si to tímto způsobem rozebereme, tak už to samozřejmě tak hezky nezníže. Vždycky je lepší říct, jsem skromná, než jsem lemra. Nech tě abych měla víc. Jo, přesně. Když se tadyhle kouknu, tak tady jsem viděla, že, se, že že naskočili nějaký... Hodně jich skáče. Uh, hodně, no. Tak se na to podíváme, jestli tam není potřeba na něco zareag za zareagovat. A to je další, další uvařená. Tady možná na tu skromnost vážím si skromných lidí a teď uvažuji, zdali se jim v životě žije špatně ušlápnutě. Nepřijde mi? Nebo si pletu skromnost s pokorou? Ano. Já jsem málem byla teďka skromná. Jsem si obědnala, já jsem si objednala ubytování. To, kde jsem byla loni ve Španělsku. Ono tam je super, ale pak jsem si uvědomila, že to je hodně daleko od letiště úplně blbě od, nákupáků, nákupáku, že to zase budu tahat v rukou. Takže jsem pak šla a objednala jsem si ten apartmán, kde jsme byli před třema měsícem a před čtyřma měsícema a zmátí. Hmm. Je v sice o polovinu dražší, ale lepší cesta. Ale tak je, je, to zase o tom, že aspoň máš motivaci víc vydělávat, ne? Protože si ho chceš dopřát. Tak samozřejmě, ale ono víš co, já když jsem si potom vlastně řekla, že tam budu celý měsíc a, a téměř stejnou částku jsem dala za malé divy za 11 dní, tak jsem si říkala, že to vlastně vůbec není drahý. <laughs> takže jsem si Spět. pak říkala, co je málo a co je hodně. A já vím, že, že, mi tam bude dobře, že, že se tam budu cítit skvěle, takže jsem si prostě řekla, ne, zase si tady jenom chtěla jako ušetřit pár šušňů. Takže ne. Já jsem to taky teď řešila, když jsem vybírala auto. Uh, tak, uh, tak jsem si nejdřív vymyslela něco, Uh, to, to, co by mě opravdu se líbilo, pak jsem z toho postupně začala osekávat a pak jsem zjistila, že jsem luxusně uvařená, přesně, to jak ta žába, už jsem se házela i do voleje. A, a pak jsem se zase nafackovala a říkám tak do prdele, ale jako, kočičko, a čeho ty se tady bojíš a proč se zase chceš osekat, jako aby sousedi náhodou něco, anebo um, aby, aby co, No, abys byla nenaždraná, já jsem tam přesně říkala, ty krásu, tolik peněz. Už říkám, ale jo, jo. <laughs> když je to to, co tě udělá spokojenou, a když je to to, co tě bude motivovat k lepšímu já, tak přeci ty peníze jsou jenom palivo. To je jenom palivo. Hmm? To není hodnota. Vemte si, jaká, jaká hodnota se vůbec penězům teď jako připisuje. Jo? Většina, většina měn už ani stejně není krytá, zlaté má rozhodně necelá, to už nemá asi žádný stát na světě, už je všechno prošustrovaný, takže jsou to papírky. A vy chcete, aby vás ovládalo něco papírového? My budeme brát ohled na něco, papírovýho? Já myslím, že možná ještě mi teďka jako napadlo, uh, že spousta lidí má furt pocit, že tady musí po sobě něco zanechat a musí tady něco zanechat svým dětem. Což já jako nemám, říkám si chudák moje dítě, to, tomu úplně nějak jako nespořím, dávám do zlata a tak dále. Ale vlastně vždycky, každý den si říkám, tím, že jsem že byla, měla jsem zájem mozku, pět měsíců si nepamatuju, teď budu slavit na kde kdy jsem byla zase žena elektrickým proudem. Ale já si fakt každý den říkám, že kdybych dneska měla umřít, tak jsem si fakt ten život jako užila. Že opravdu bych, ano, bylo by mi to líto, ale vlastně si můžu říct, že sakra, já jsem žila fakt jako to, co jsem chtěla, ten svůj sen, a fakt jsem si ten život užila. Přesně. A takhle vypadá ta odpovědnost ke svému životu. Zkuste si svalně, dáme si takový malý cvičo. Zkuste si představit, že za hodinu, mám to trošku ještě zdrsním, jo. Prosím vás, psychicky slabší jedinci si tohle cvičo dělat nebudou, protože se, by se z toho lízali týden. Takže klasický jedinci odolnější si ho udělat můžou, psychicky slabší, ne. Za hodinu zemřete. Za hodinu. Tik, tak, Tyk, tak. Jak se cítíte? A teď mě opravdu zajímají vaše emoce. Zhrzený, naštvaný, ublížený. Naštvaný na koho? Na systém, na sebe, na děti, na manžela. Na koho? Ublížený od koho? Jsem v prdeli. Dobře, zkus definovat jsem v prdeli. to je furt ještě dost obecný. Zkuste přijít na tu hlavní emoci, která vás jako stahne, která vás tam napadne. Nasraná, super, nasraná na koho? Nikče, by mě úplně cuklo. Hele, já jsem si, já bych asi, asi, dřív, ani, ani nevím, jak hodně dřív zpátky, bych si řekla jako panika, že jsem toho moc nestihla. Teď to vlastně vůbec nemám. Teď, jo, teď to tam mě přesně, ano. A že jsem to neudělala a nestihla na sebe naštvaná, na sebe. A jsem v klidu, vím, kdy to přijde. Super, tak to je asi jediná. Tak, tak tady vidíte, jak jste se luxusně nechali uvařit. Většinou nasraná na sebe. A proč? Zkuste si jít po této emoci a zkuste ji dešifrovat, proč konkrétně. Za co jste na sebe nasraný? Co, z, z, z čeho se obvinujete? A zjistíte, ve většině případů zjistíte, že je to právě to, že jste to nedotahli, neudělali, že jste nešli přes ten svůj strach a že jste dovolili té pohodlnosti, aby vás ovládala. A protože si myslíte, že máte pořád dost času, tak je i dost času na pohodlnost. Jste si jistý, že máte dost času na pohodlnost? Další otázka, jako taková do pranice. Lítost, že nevidím vyrůstat děti. Hele, zkuste mít ještě hloubš. Lítost lítost není úplně to ono, co bychom tam potřebovali najít. Jo? Protože to, že něco neuvidíš, ty teď v tomhle momentálním, když si fakt představíš, že za hodinu umřeš, uh, tak lítost to, že něco neuvidíš, je tak složitá emoce, že tu ti tam ten mozek jako úplně. V, to je dosazená emoce, tohleto. V tom, v tom emočním rauši, v tom emočním kolotoči, když si to představíš, tohleto, tak uh, to ti tam ten mozek nehodí. Takže jdi, jdi ještě pod to a nejdi na to mozkově. Že si takhle začneš oškrtávat, od co přijdu, ale jdi na to opravdu tak, co se tady odehrává. A zjistí, že to líto zase tak moc není. Že je to buď z něčeho strach, třeba, nebo že je to nasrání, ale když si třeba představíš, že jako duše se na ty děti můžeš podi... přilítnout kdykoliv podívat, tak se tím tohle to eliminuje a jdi za to. Jinak bych se chtěla říct, že vám některým občas tam skočí zpráva, že vám Janča něco posílá. To je z toho důvodu, že Janča tam nemá úplně dobrý klíčový slova a vy napíšete nějaký slova. Děláma. Máš tam celý slova, který potom, když ti někdo napíše do komentáře, tak mu to posílá, i když by mu nic posílat neměl. Tak to si asi nevšímejte. A nebo vám to mělo přijít právě z důvodu, že vám to přijít mělo, takže... Přesně, A toho si... A toho si tak moc nevšímejte, no, to je prostě jaká systémové. že jsem nežila přítomnost, ale rejpala do minulosti a přemýšlela na tom, co bude, než co je. Super. Tady, tady tenhle komentář třeba Miluška a nevím, jestli si stihla všech komentáře nad tím, ale ona vlastně píše, že jí maminka se neustále manipuluje, že se nechá. Ona spíš teda manipulovat jsem z toho pochopila. Uh, ví jak na ní, na celý můj život, nechci v tom být, myslím celý život na ostatní, než na sebe. Uh, no tak již co, když se, uh, když se necháš manipulovat, uh, tak si nestěžuj. Když už víš, že s tebou někdo manipuluje, tak uh, máš nejlepší startovní pozici s tím něco udělat. A zkus si dešifrovat to, proč ti vyhovuje, že ten člověk s tebou manipuluje, tudíž proč mu dovolíš, aby s tebou manipuloval. Protože standardní reakce... Uh, Dá se omluvit to, že za sebou manipulovat necháš, pokud si neuvědomuješ, že je to manipulace. Tak to je relativně omluvitelný. Ale ve chvíli, kdy už víš, že to manipulace je, tak je tvoje odpovědnost, že dopouštíš, aby to ten někdo opakoval. To je jako kdyby si věděla, že ti někdo dává jet. Ty bys věděla, že ty tabletky, které ti denně dává, tak jsou fakt jed. A ty by se dobrovolně dlabala dál to je přesně to tež. Je tvoje odpovědnost říct, ne, tohle já papat nebudu. Já to papat nechci. A postavit se sama za sebe. A to, co ti brání v tom, aby si se postavila sama za sebe, tak je opětovně strach z vyloučení a opětovně ta pohodlnost. Tady jsou super komentáře, že snažila bych se, to. Ne, nemůžu za tu hodinu změnit vše, co jsem propásla, ale pokud bych odbyl gong a Zora by přišel hlas, dostáváš druhou šanci, přes něj o 180 stupňů, tak bych nastartovala všechny motory. Uh, ten gong zazněl právě teď. Pokud... Mm -hmm. <laughs> to samý, tady někdo, uh, někdo to samý vlastně ve v podstatě, opravdu, berte to tak, že teď se tu druhou šanci dostali. Tím, že my jsme se možná dostali úplně k tématu, o kterém jsme smluvit neměli původně, ale ono to tak prostě vždycky má být, uh -huh. tak, tak to, že Janča vám tady řekla, to, že máte tu poslední hodinu a to třeba jako píše Sonia, na srání, že jsem nežila, jak jsem chtěla, tak vždycky až odteď, až se budete rozhodovat, jestli něco udělat nebo neudělat, tak si vzpomeňte na to, že máte tu hodinu toho života a podle toho se rozhodněte. Přesně. Uh, mě třeba v tomhle tom fakt neskutečně pomohlo uh, ten, ten, životní průser, který já jsem zažila, což je smrt dítěte. A uh, vlastně já jsem tuhle hodinu prožila. Ať se možná trošku rozbračím, ale to je dobrý. Uh, já jsem ji prožila ve chvíli, kdy uh, jsem se vlastně s malým byla rozloučit. A věděla jsem, že o něho odpojí od hadiček. Tak v tu chvíli Tohle byla to hodina. A vám se mi teď dala. Takže je na vás, jak vy s tímhle tím naložíte. A jestli si uvědomíte, že tu šanci to změnit máte kdykoliv. A nebo jestli jste natolik velký lemry, jako jsem byla já že ty šance, které jsem dostávala předtím celý život, tak jsem statečně vyignorovala a musela jsem se dostat až do téhle fáze. Ale tohle to, do čeho jsem vás vlastně teď jako myšlenkově hodila, tak si fakt představte v té nejbrutálnější emoci, v jakých si tohle umíte představit. A pak pochopíte, o čem mluvím. A proč je tolik důležitý ten mozek fakt držet u huby. Protože přežít a užít je fakt diametrálně odlišný. To nejlepší, co pro sebe můžete udělat, teď se kouknout do nějaký odrazové plochy, podívat se na sebe a uvědomit si a přijmout to, že vy přežíváte. A buď to se to chcete přežít do rakve, anebo si ten život užít. Ono stačí, když ho budete žít. Abyste si zase nepřipadali moc jako rozmařilí, jo? že to u už je tam navíc. Jako techtle, jo, ale mechtle v žádném případě. <hý> Dobře. Tak ty mechtle, je to u. K tomu se postupně musíte dožít, abyste si dovolili si to Užít. Ale tohle si fakt uvědomte, holky. Nebo jestli nás sledují i pánové, tak se omlouvám, já jsem zvykla uh, většinou mluvit uh, mluvit na ženy. Ale jak jste to teďka řekla, tak vlastně uh, to přežít a užít si, tak tam potom fakt uh to není o tom, kolik let tady žijete. Že pak, když, když si ten život užíváte, tak vlastně fakt vám stačí, když to řeknu hodně blbě, tak vám stačí 10 let, než, tři, než 50 let přežívat. To prostě nechcete. Takže fakt si uvědomit, co žijete teďka a být fakt k sobě upřímný, protože to, že si řeknu, a teď někde to mají horší, a teď on mě doma, on mě nebije, on jenom prostě se mnou nemluví. On jenom blbý. No, jo, a, je to, je, to, a i ty hranice si tam nastaví, to, se necháte manipulovat. Tady někdo napsal, Uh, vlastně, že jestli by se šel omluvit. No, tak pokud teďka cítí, že by si se měla někomu omluvit, tak nečekej na to, ještě někdo řekne, že máš udělat život. Udělej to prostě teď. Všechny věci udělejte prostě teď. Klárka tady píše, že by byla hrdá, že přivedla tři holky, ale naštvala na sebe, že jsem jim nedala víc. Pořád máš tu možnost dát jim víc. A co když jim dáváš víc, než si jim vlastně myslíš? Jo, to je no, to? To nejvíc, co jim můžeš dát, je, že jim ukážeš, že život jde. Žít, potažmo užít. To je nejhodnotnější dar, který svým dětem můžete dát. Tohle, když pochopějí, že to takhle jde, protože oni jsou samozřejmě jako houbičky, oni nasávají ty, ty vaše vzorce. A dokud jim ukazujete, že je nutno jenom přežít, tak i když jim tady necháte miliony a dědictví, že nemusí hrábnout, tak ale ty miliony jsou jim prd když budou v nich přežívat. A nebo jim ukážete, že život jde žít a užít. A tím pádem jim tady toho zas tak moc nechat nemusíte, protože oni budou vědět, co chtějí, budou vědět, jak toho dosáhnou a budou si to umět vzít, protože nebudou mít ten blbý pocit, že by si jako brali něco, co jim nepatří. Teď pozor, nemluvím o tom, že půjdou a něco ukradnou. Jo? Bavíme se v mezích zákona, ale bavíme se třeba o tom, že půjdou někam na raut, bude tam poslední koláč, na který oni mají chuť. Samozřejmě, že si ho vymou. Viděli ho první. No problém. A ne, že kolem něj budou chodit a, no, tak jestli ještě projdou tyhle tři lidi a nevymlou si ho, tak já bych možná teda, hm, aby to jako. Mm -hmm. No? A když je vychováváte v tomhle tom, mm -hmm, tak je úplně jedno, co jim tady necháte. Takže i to, jak Verče říkala, že tady mladý toho zase tak moc nezbyde. To, jakože to nebude... Ale teď jsem si to uvědomila. Moje mladá si ta si umí tak brát v 15 letech a chtěla jsem říct, že se musím fakt pochválit, jak ona to má nastavení v té hlavě, protože to vlastně vidí u mě. A ona, ona, přišla s tím, že chce prostě motorku. v 15, takže teď už kouká na to, kde si udělá řidičák. Já jsem tady řekla, no úplně, jak víš, jak já to mám jako úplně, kdybych mohla, ti to zakážu, ale nezakážu ti to. A říkám, a kde na ní vemeš? A pak říkám, a, deť. a ona prostě jako je přesvědčená, že na ní někde vezme. Ona to neřeší, ona prostě ví, že jí mít bude. No, protože jí chce. Má Apple, má Apple. já jsem řekla, já ti ho nekoupím, prostě. Nemám ho ani já, já ti ho nekoupím. Má ho, prostě si na ní vydělala, dostala od babiček, od dědečku, od tatínka, nebo nevím, já nevím, kde ona ty peníze bere. Ona formá peníze. No, tak ji učíš to nejlepší, co může být. No, já se, já vím, no. No, takže si uvědomte, milé, milé matky, že uh, fakt to nejlepší, co můžete udělat pro ty naše robata a batolata a i 15-letá batolata, tak uh, je fakt to, že jim dve, vy dáte svůj vlastní příklad. Že jim vy budete ukazovat, že uh, strach byl funkční, ale byl funkční v době mamutů, možná ještě byl tak trochu funkční, uměle vyvolávaný za komára, ale teď už prostě potřeba není. Byl funkční za války, abyste nešli někde, kde vás odstřelej. Dobrý, tohle to jsou všechno uh, vzorce, který samozřejmě v sobě máme, ale teď už to prostě potřeba není. Takže tenhle ten nadbytečný strach, tak je nesmysl ho v sobě hejčkat a je nesmysl si ho nechávat um, jenom kvůli tomu, že jste prostě líný a že odmítáte se podívat na svůj život v té jeho holé surovosti, v té upřímnosti a podívat se na to, kdo jste vy, kam jdete, kam jste do teďka došli, vy jste zjistili, že to moc daleko není, a podívat se na všechny svoje aspekty. Tohle to třeba bylo jedno, bych řekla, z nejhorších cvičení v krotitelích Lemer, což byl kurs, který, oh, kdy byl vlastně ten kurs, to bylo někde na podzim, už to ani nepamatuji. Byla, byla jsem ve Španělsku. Takže ní... No někdy na podzim jsem ho pustila. To je můj nejdrsnější, to je opravdu drsňárna, úplně nadřeň, jako bez příkraz a uh, tři, třikrát týdně byl Zoom, který opravdu šel úplně pff, to jako teď se hodně krotím, abych to do vás ne, neprala, tak jako jsem to prala do krotitelů, ty tam vždycky začaly fňukat a udělala mhm, uh, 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 znova, tohle je špatně, tohle si uvědom, tohle si uvědom, tohle si uvědom, tady si kecáš do kapsy, tak se podívej na To Tohle nechceš vidět, tohle nechceš vidět. No, takže se zavíjí údolí na pořádku, ale tohle právě bylo třeba jedna uh, fakt jako z nejhorších věcí, co uh, vlastně jsme začali dělat ne na začátku, protože jak chcete pracovat s někým, kdo není ucelený a něco mu předávat, no tak to logicky mu furt předáváte jenom nějaký třetině nebo nějaký části, že jo, nikdy to není ten člověk sám. A všichni krotitelé si měli uvědomit jejich negativní vlastnosti. A to jste měli vidět, jak je to kosilo jak švesky. No, Někdy. ale bylo to krásný. Já Rýmičky, to... kakáníčka, depresičky, nevím, já žádný nemám, Uh, vytahli jednu vlastnost, cítili se býti vyčerpáni a tři, no to už byl problém, to přece my jsme hodní holčičky, my žádný takovýhle tři nemáme a když se měli podívat ještě pod ty negativní vlastnosti a jít fakt jako do toho uh, úplně do toho špuntu, toho bazénu těch sraček, tak se mi tam holky hroutily na 14 dní, je to uvalilo do depek, jaký jsou strašně pošklivý lidi, Oni jsou vlastně mm, úplně jako eany. A tohle je největší, vlastně i tu poselství, i váš životní úkol, si uvědomit, před čím vy vlastně zdráte. Protože to je tohleto. Vy jste si vosekali a vymysleli jste si, co jako ještě vaše je, co je ještě společensky přijatelnější a co už vaše není, to je krakonošovo. To budeme dělat, že se nás netýká a budeme před tím celý život utíkat. A v podstatě necháme tohleto krakonošovo, aby nás v pravidelných intervalech dohánělo, převálcovávalo a aby nám to bralo energii, a tím pádem my pak nemůžeme dělat to, co uh, bychom opravdu chtěli protože my neděláme nic jiného, než zdrháme sami před sebou. Tady zrovna psala i jedna z krotitelek, jsem koukala Janča Poláčková. Drsné, ale to mi to na oči a nejen to až nadření. Jo, já musím říct, že tohle, tohle, bylo tak, že to bylo, bylo to zajímavé, ale když jsem si to vypsala, tak si pamatuju, jak jsem napsala, ty já jsem boží. Jenomže víš, ty, ty, tebe nemůžu srovnávat, ty už jsi za prvé už jsi vycvičená a za druhý jsi trochu masochista. Takže <laughs> <laughs> tobě se to, by se to, naopak líbí. Ty se bavíš tím, že odhaluješ sračky, ale většina lidí jako takhle nastavená není. A už vůbec si nechce připustit to, že by... Vy třeba byli panovační, že jo? No. Nebo... Co, co, jsem to říkala tobě? Rozmazlený parchantík, že jo? Jo. To, no, to to vůbec. Uh, to, to, přece nemůže být moje součást, já už jsem dospěla a už, už jsem velká, už vím, jak se mám chovat a, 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 jsem slušně vychovaná hlavně, tak to takhle nemůže být, jo. A teďhle nějaký dlouhý koment. Uh... Neustále se snažím něco pravidelné, abychom mohli cestovat a hlavně, abych měla časově nezávislá. Já holky, vy mi píšete hrozný romány. To, to tady, tady nemůžu všechno číst. Že to je na strašně, to je na strašně dlouho. Já jenom říct, že, vlastně, že to je přesně to, o čem jsme vlastně celou dobu tady mluvili. Dokud člověk se bojí sám sebe, bojí se svých snů, tak opravdu jenom přežívá, protože já, když jsem měla na svoji první dovolenou sama, tak to bylo přesně, ty jako jedeš sama, jo? A když jsem si kupovala maledivy, taky sama, protože jsem si říkala, jo, to je celou dobu si vlastně chtěla uh, pracovat, nebo pracuješ proto, aby si si mohla jednoho dne říct, hele, mám peníze, můžu si kdykoliv sebrat a odjet. A řešila jsem tam právě jako Egypt nebo Maledivy a ta kamarádka, která mi to hledala, tak říkala, hele, v Egyptě může být jako chladno a tak dále. A já, no tak to neexistuje. Já nepojednu na abych se vrátila na straná, že tam vlastně byla zima. Takže rovnou řešíme Maledivy a ona, no tak z letenku a tohle to. A to já jsem šla do Gazdahouzu, já jsem nechtěla žádný luxusní rezort, protože mě to neláká. A říká, no 50 tisíc to bych jela na 14 s celou rodinou, říkám. Ale já to udělat musím. Já to chci udělat, protože je to přesně to, abych si uvědomila, že konečně žiju a dostala jsem se tam, kam jsem vlastně celou dobu chtěla. Takže říkám, jo, tak to zabukuji. A to taky bylo, že jo, babička, a ty jedeš jako sama, a co bude tady dělat Verča? A říkám, Verča, to se o sebe postará, ta se postará i o Marcela, jako já prostě můžu. Teď, když jsem řekla, že jedu na měsíc, už se nikdo neptá. Už se prostě zvykli, už to nikdo neřeší, protože ví, že to takhle mám. A... <laughs> <laughs> jo, takže prostě je to jenom o tom, že vy máte ty strachy a bloky, co si o vás řekne to okolí, A matka, ona tady nechá nás. to bylo verče 13 tenkrát, to jako nechá tady 13 letí dítě, samotný, na pohodu. Ona naopak se ptá, kdy zase někam pojedete, abych já byla sama doma. <laughs> no, protože chce mít kde... Hele, já jsem teď nechala svoji roka půl starou dceru na pět dní prostě s tatínkem a jela jsem na filmářský kurz, který jsem cítila, že, že nutně potřebuju protože jsem se potřebovala naučit produkci a postprodukce a, a, a marketing a prostě naceňování a takovýhle. já teda se svým placotým viděním jako nemám ambice na nějakého filmaře roku, ale <laughs> potřebovala jsem prostě to zákulisí takže jsem si teď na pět dní švihla fakt jako neskutečný maraton teda bylo to boží úplně jako praskala mi hlava ve švech a, a nechala jsem tady roka půl starou dceru. Jako. No, tak to jsem taky krkavčí matka, že jo? Ale je to zase o tom. Já vím, že tohle pro svoji práci užiju, chci, že mě to udělá šťastnou a tím pádem uh, maminka přijede a svítí. Maminka se těší samozřejmě na dcerušku a ta zlata vidí, že je naprosto v pořádku, že ta maminka svítí. To znamená, jaký ona si stahuje ze mě informace že chce svítit. Že je to takhle pro ní dobře. Že je to možný. Takže já vím, že i tohleto je to nejlepší, co já pro ní můžu udělat. Že si žiju ten svůj život tak, aby kdyby mi, kdybych si představila, že za hodinu umřu, tak si řeknu, no svůj, mohlo to být další, ale pff. jo. V pohodě vlastně to ve mně vůbec, co se vůbec nic nedělá. Protože vím, že zata uh, Zlata se o sebe postará, to, to, je torpédo už teď, to vím, že to, no, kam, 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 já se na ní hrabu, ta až dospěje, tak se z ní posadete všichni, protože se půjde v mých, v mých šlépějích, tak já ještě budu jemná oproti ní. Uh, že vlastně všichni se o sebe postarají, protože on taky nic jiného nezbyde, že jo? A moje klientky ty to nějak dají, tak se najdou někoho jiného, kdo jim dokáže pomoct. Třeba se mezi tím vyrojí nějaký můj nástupce. A prostě vlastně se vůbec nic nestane. Jediný, co se stane, je, že já budu odcházet úplně v pohodě, že jako, jo, sice krátký, ale intenzivní. Sice, že to došlo trošku později, ale došlo. Takže na sebe nemusíš být nasraná, a naopak na sebe můžeš být hrdá, že jsi to žila tak, jak ty jsi chtěla. A tohle je prostě emoce, se kterou já chci odcházet. A je jenom na vás, jestli vy se rozhodnete, že uh, budete touhle linkou, anebo že uh, se budete udržovat v tom nasrání a v tom, že... To, to, ale to, víš co, ono to nešlo, jo? A, a, a ono tohle... A ona, ta matka moje, a on ten můj, a já nevím, ono tamhle politická situace na Aliešce a stav tučňáků v Čechách a, a podobný nějaký takový výmluvy. Protože to, když řeknete, že uh, třeba teď je, který psala ještě Banka nebo jak se jmenuje, že, že teda má matku manipulátora, takže jí drží u hluby, tak je to opravdu to stejné, jako když se začne vymlouvat na stav tučňáků v Čechách. To má stejnou váhu. Tu prostě jenom výmluva. Takže si zkuste napsat, jestli se teda chcete naštvat, jo, to vám garantuju, ale že se fakt naštvete. E, nebo se na to podíváte z lemřího hlediska a uděláte, hm, no, tak to pak nemá smysl psát. <laughs> zkuste si napsat, kde všude se vymlouváte a na co všechno. A fakt to vemte tak, jako že tady rodina, výchova, situace, teď to nejde, tamhle, hen to, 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 en to. A tohle to všechno si sepište a podívejte se. Ona totiž ta jedna výmluva, ona, ona není jako k tomu konkrétnímu tématu, že je to třeba, proč nedělám práci, kterou chci dělat, jo? Tak si k tomu dám, protože si dostatečně nevěřím. Krásná výmluva, společensky přijatelná, nikdo by tam výmluvu nehledal. Ježíš Maria, krásná, třikrát si ji potrhnu. Ale ona neulivňuje jenom to, proč nedělám tu práci, kterou dělám, kterou, kterou chce dělat. Podívejte se, kam tahle ta konkrétní výmluva, kam až sahají její chapadla. To proto, že si nevěřím. Ono to bude prolezlý celým životem. A teď, když půjdete po těch výmluvách a zkontrolujete si ty chapadla, tak vám z toho vznikne pavučina. Ale pavučina je většinou dělaná tak, že má jeden střed a pak ty vějířky kolem. Vy se dostanete do stavu, že tam budete mít rybářskou síť. Bez da jasně daných středů, protože každý to voko bude jedna ta výmluva. A všechny ty, uh, ty, ty, ty provázky od toho, tak to bude znít jak podhoubí. A na tomhle vy se snažíte Nějak s tím jako vybruslit. A být na tom nějak spokojený. Pak se ale samozřejmě nemůžete divit, že to vždycky vydržíte 14 dní. Teď vy si nějaký kurz, že? tak jste po něm takový pěkně nabitý. A anebo se něco přečtete, tak teď už ale jako jasně. Tohle prostě musím změnit. Přece tady nebudu za krávu. Teď jsem se na sebe naprdla. Lubo. 14 dní. Další da. Podívám se po dalším kurzu. Protože já potřebuju tu energii, ono mi to jinak tak dobře nejde. To je jako, uh, já potřebuju dohled, abych dokázala zhubnout. Ono mi to jinak nejde. Uh, já potřebuju někoho, s kým přestanu kouřit. Ono mi to samotný nejde. Mm, na co bychom se ještě takhle vymluvili, kde potřebuje... nemám žádné sebevědomí. Co si ří... Co, vše, co říkáte, si uvědomuji i se chovám mnohdy jak dítě. Co když si bráním sama sobě skrze své nevědomé podvědomí? A, uh, Myšelko, ty jsi tam ale psala, že máš i nějaký psychiatrický diagnózy, ne? Tak je otázka, jestli tohle to nejsou až zase jako uh, úplně ustřelený Ona psala, že vlastně. Uh, Mominka tam je, i byly nějaký diagnózy. Maminka, že je vlastně její poručík, nebo po, no, nějaký ten žák, no, uh, že má omezený práva a tak. No, tak víš co? Tohle je to, co říkám. Když to řeknu úplně, úplně fakt natvrdo, jo. Uh, ne, si to špatně, ale já to prostě nemám zabalovat tak to je směroplatný u jako průměrných lidí. Ve chvíli, kdy už tam z nějakého důvodu, nechci se hrabat v tom, na to tady fakt není prostor, jsou i ty omezený práva a, a prostě něco, tak je evidentní, že ten mozek prostě nefunguje, tak jak by fungovat asi průměrně měl. A tím pádem je velmi dobře možné, že to, co já tady dávám jako náměty pro lidi, kterým to prostě zaklapává. Tak v tobě to vyvolává daleko větší mordory a uvádí tě to někam úplně jiným směrem. A že v podstatě ani jako se na to nedokážeš podívat tak, jak by bylo záhodno, protože prostě tvůj mozek funguje jinak. No. Takže já bych asi neřešila v tomto případě problematiku chrousta je otázka, jestli je maminka opravdu takový manipulátor, nebo jestli prostě jenom má tu odpovědnost k tobě a hold tam neumíte komunikovat a spíš bych šla po té po komunikační lince, aby si si dokázala říct, co a jak a proč chceš a ono, když ty si když ty se naučíš komunikovat, Uh, tak ostatní okolí tě bude i líp chápat a bude ti víc na ruku. Ale jenom z toho, co tady vidím, ty komentáře, uh, tak prostě ty máš hrozný problém s komunikací. Jasně vyžvejknout to, co chci a kam směřuju, tak je neřešitelný problém. A většina lidí prostě nemá kapacitu na to, aby tě hodinu poslouchala, aby si z toho vybrala jedno slovo, které, které je tam tu důležitý, protože oni prostě na to Oni tě poslouchat tak dlouho nebudou. Takže se nauč mluvit jasně, stručně a jasně vyjadřovat to, co chceš. Myslím si, že to vyřeší většinu těch problémů. Tak. Pokláda tady píše, Jani, ty i to nejhorší umíš tak krásně podat. <laughs> a, děkuju. A teď nevím, a co je to nejhorší? To by mě docela zajímalo. <laughs> Jestli ale to bylo... Dopověz to. Jestli to byla představa toho, že za za hodinu umřete, anebo to, že jste absolutní lemry. <laughs> <laughs> tak uh, máme tady dotaz, jak odhalit své špatné vlastnosti. Můžeme zkusit nějaké cvičení, aspoň zkráceně. Uh, nevím, jestli hmm. chceš dělat zkrácené cvičení, ale já chci říct, že tohle je přesně v programu, to nejde. který se jmenuje uh, emoční evoluce. Jestli to bylo uh, Emoční revoluce Evoční jsem to nazvala. Uh, já jsem vytvořila program. Uh, Kristýno, ne, že bych ti jako, uh, nechtěla poradit, ale Aha. jak odhalit svoje špatné vlastnosti, mi trvalo uh, holkám vysvětlit 14 dní, to znamená 6 zoomů, asi tak dvouhodinových, a plus ještě 14-denní podpora ve Facebookové skupině, kde psali takovýhle elaboráty. A to byla sakra zkrácená a rychlá forma. No, takže abys měla představu, jak zkrácená forma vypadá, tak asi 12 hodin a mnoho popsaných řádek a mnoho výkrutů, než si to byli schopni, než, než si to prostě byli schopní uvědomit, na to prostě zkrácená forma neexistuje. Protože jsme zase u toho mozek se čumět na fotbal. On vám nechce připustit to, že byste se v sobě jako měli úplně šťourat a že byste si hlavně měli vytahovat to, co on tak pracně zazdil. Protože on to zazdil proto, aby vás to neohrožovalo, abyste vám, aby se vám snadno přežívalo. No, takže vy vlastně po něm chcete, aby přestal koukat na fotbal a Lauter ještě, aby šel do toho údolí děsu a tam odsaď, aby něco jako přines, no tak to by musel být magor, že jo? A ještě to chcete ve zkrácený a rychlý formě. No, tak to jste úplně, už úplně. Takže tímto lidově řečeno prostě to nejde. Nicméně, uh, Emoční revoluce je program, který budu pouštět v březnu, někdy začátkem března, ještě nemám úplně přesně stanovený den, ale prostě nějaký ho, hodně začátek března. A já jsem dala dohromady to nejlepší, co umím, a to nejdrsnější, co umím. Takže proto jsem to nazvala i emoční revolucí, protože to fakt revoluce bude. Je to dohromady kouknu a vidím kurz a zároveň uh, krotitelé lemer. To znamená, to nejdrsnější, co jsem kdy vypustila s tím nejlepším, uh, co se týče intuice, a toho, co já právě umím tak dobře, že kouknu a vidím, tak ono to jde naučit, že vidíte do lidí a tím pádem se podle toho můžete i zařídit, protože víte, kdo proti vám stojí. Tak tohle je daný dohromady. Protože mi to najednou přestalo dávat smysl, jako to dávat vrtěleně. Krotitelé jsou i o tom, že když se naučíte pracovat za sebou a pochopíte principy, tak ty stejné principy můžete aplikovat i na jiných lidech. To znamená, že jsou i vhodný pro lidi, který chtějí nějakým způsobem pracovat s lidma a chtějí jim pomáhat na té jejich cestě. V podstatě dělat něco podobného, co dělám já. A samozřejmě každý svojí formou, ne, ne každý je úplně takovýhle torpédo, že by se do toho vrhnul. A aby abyste uměli odhalovat to, kde si ty lidi šlapou po štěstí a kde si kakají do bot tak to učíme i v krotitelích. A kouknu a vidím, na to dokonale pasuje. Protože, a to byla krásná ukázka třeba i u Verče, to si pamatuju. Já si toho teda jako moc z toho kurzu nepamatuju, protože jsem měl vždycky takovouhle hlavu, tak jsem to zašla filtrovat. Ale on vám mozek totiž ve chvíli, kdy jako se v tom chcete šťourat, tak on vám hází takový úplně nepatrný odbočky. A teď se vás takhle snaží, to tak jako když vy se zeptáte na počasí a on vám začne říkat, jo, no, je tam nějak, no, hele, ale poslechni, já jsem ti teď našla recept na nový kváskový chleba, jo, a ten ti se musí takhle tajdle, jo, ale je tam riziko, abys ho nepřipálila a vy normálně tam, sedíte, vy vlastně chcete vědět, kolik je venku stupňů, ale on vám hodinu bude pindat v kváskovém chlebu a vy mu to zase zažerete i s navijákem. Tak tohle to přesně uh, dělá, uh, dělají ty strachy a dělá to nepřijetí, který vlastně je jako ten obraný mechanismus. A kouknu a vidím, je skvělý na to, abyste tohle dokázali poznat. Protože vy najednou víte, že toho člověka tlačí bota tady. A teď on vám, a přesně, jo, Ptáme se na stupně a on vám začne vykládat o kváskovém chlebu. Takže vy už okamžitě víte, že to je kváskový chleba, a že ne, a jste schopný ho zase vrátit tady k tomu, k těm stupňům a uh, držet no. ho u toho tématu. A já čekám, vrať se k kváskovému chlebu. tudíš ke mně. Ty jsi říkal, to jsem viděla u vrči a já no, čekám. Uh, protože ty, jsi tam taky nahodila, ty jsi tam taky nahodila, když jsme se tam bavili o něčem, bylo to asi v půlce kurzu, já už se nepamatuju přesně. Já vidím, anebo v lemrách? Ne, v lemrách, v krotitelích. Tak jsi tam přesně nahodila nějakou takovouhle odbočku, něčeho, že to si nechci uvědomit. Jo, to byl ten tvůj parchantík, totiž. Jak to jsi tam. Ten prateček, ale já. Ano. Protože uh, jsme šli jako trošku na, na dřeň u Verči, tam trošku hodně, že jo? A já už, pak, už jsem to psychicky nevydržela. A říkám ty poslouchej, skroť už toho uh, Spratka, který tady kope jenom proto, že teda není po jeho. Načeš Verča s urputností sobě vlastní, což byl přesně kváskový chleba. Ona místo toho, aby začala přemýšlet o tom Spratkovi, jako z, z toho vnitřního uh, vhledu jejího, tak tam zarytě. Já chci vědět víc o tom Spratkovi. No. Já toho Spratka. Řekni mi o tom Spratkovi. A říkám, no. tak si to rozeber, přijdeš na to. Druhý den. Ty poslouchej, a co ten Spratek? <laughs> Takže než abyš přes se Já, štěm, nevím, svůj strach, nevím, co Já budu muset říct, že asi uděláme živé vysílání, aby mi vysvětlila, jak vlastně zjistila, že Lemry je jako rozmachaný spratek. <laughs> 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 ne, to do dneška nevím, že jo, no. No, ale dokázala to uchopit. Jo? No, vidíte, hmm. hlavní. To <laughs> je hlavní. Takže pro no mě bylo, ty... tý... To vám holky řeknu, protože já jsem sama ze sebe byla úplně jako. Když jsem vlastně zjistila, že já tam mám problém s kontrolou, že jak si myslím, že nesnáším kontrolu a, kon... a tak já jsem si vypisovala ty věci a říkám, ty vole, kontrola, kontrola, kontrola. No. Hm, dobře, no, takže já vlastně jako vůbec nemám ráda kontrolu. Dobře, tak jo. <laughs> Jo, to bylo taky super zjištění. Já jsem zjistila, že vlastně potřebuju kontrolovat úplně všechno a proto říkám, že nemám ráda kontrolu, protože mě ta kontrola obtěžuje, protože mě vysiluje, ale já vlastně na ní bazíruju. A takovéhle zjištění tam bylo, co uh, co člověk, tak to vždycky nějaká takováhle perla, že, že zjistil, že zjistil, že vlastně to, čemu se celý život nejvíc vyhejbá, tak je přesně to, kde ho ta bota tlačí, s čím neumí pracovat a jenom proto, že s tím neumí pracovat, tak se tomu takhle vyhejbá, takhle, takhle si tam hrozně... Tak proti tomu rebeluje, ano, to jsem si tam uvědomila, že já, ano. Vlastně, kontrolu, že já vlastně jsem tak jako proti té kontrole, ale vlastně ve postatě... <laughs> je to tam. No a protože mi právě začalo dávat smysl tyhle ty dva programy spojit, že je to fakt, jako to je, to tam prostě sedne, jak prdel na hrnec. Tak jsem vytvořila emocionální revoluci, která uh, je pro odhodlaný. To vám řeknu rovnou. Uh, bude to dvouměsíční nářez Kdy budete nejenom koukat na kouknu a vidím, to znamená trénovat svoji intuici a odstraňovat strachy, který vám v ní brání, protože intuici má každý, ale jenom nám na ní sedějí naše vlastní strachy zase z nepřijetí a z vyloučení ze smečky, aby jsme ji náhodou neposlouchali, protože ten, kdo poslouchá intuici, tak je velmi manipulovatelný, že jo? On to ví. Tak ono s ním asi moc toho neuděláte. A do toho budou dvakrát týdně zoomy na téma krotitelů. To znamená bordílek a hrabáníčko a depresičky. A to je začátek a potom je to přetavení v to, že nás to, nás to posiluje a takhle chceme, aby to bylo. A k tomu je tam meditace, ještě kekouknu a vidím meditace i klemrám. A zase neskutečný množství obsahu, takže je to fakt dvouměsíční záhul, ale ono vás to vcucne jak ždímačka mačka a vyplivne vás to uh, jak z centrifugy. Vůbec nebudete chápat, kde vás to vyplivlo, co se s váma dělo a jenom takhle začnete bříkat jako uf ty vole, to byl fičák. Takže pokud už jste se konečně... Dohrabali k tomu, že tu životní změnu fakt chcete udělat, a už se ale nechcete nechat vařit jako žáby. A jste si vědomí toho, že to bude vyžadovat vaší, vaše nepohodlí, vaší akci. Um, to jako nebude úplně příjemný proces, to vám nebudu říkat, že je to příjemný, protože ono to úplně příjemný není, ale ten výsledek, ten je sakra příjemný protože když si pak dokážete uvědomit, že takhle to chce a takhle to bude, a když se pak podíváte, já jsem svalně říkala, že snad, že snad udělám print screeny z toho Zoomu, jo. protože obzvláště na krotitelích je to úžasně vidět. Představte si, že na prvním Zoomu tam takhle máte, já jenom, kolik nás tam bylo asi 25 nebo 30, tak to, a oni nebyli, nebyli všichni hned na tom pro něm. Takže tam takhle máte takový ty malý vokinka a teď tam bylo takhle ty tváříčky, jo. A ta, ta, takhle nějakých tam vypadalo těch 20 jako. A takhle tam seděli. Na posledním už tam uh, bylo 20, ale hmm. hustý byli rozsvícený, měli oči, ty oči zářily a ty, i ty postoje, v jakých ty lidi seděli, tak to byli prostě lidi, který vědí a který si proto jdou. Ať už to znamená cokoliv. Pro někoho to jsou peníze, pro někoho to jsou vztahy, pro někoho je to jeho zvednutí zadku, to je úplně jedno, co to znamená. rozvod pro někoho rozvod, ano, nebudeme jmenovat, zdravíme. No, já to nejsem, já nejsem daná to je jenom, aby jsme jako to uvedli na pravou míru. Ano, a já si, pro, já pro, někoho, pro někoho rozvod, ale to není jako, že bych vás nabádala, protože jsem vás tomu, abyste se rozváděli, jo. Tady to, tady to šlo do kopru už dávno předtím, akorát, že to ta daná Lemřička zrovna nechtěla vidět, až by to bylo vlastně samozřejmě. Jenom ta paní vlastně uvědomila, že přežívá a ne žije, že žije. No, že vlona vlastně ani, ani moc nepřežívá, že se prostě dusí, ale snaží se tomu dávat krásná a vzletná jména. Tomu, že to stojí úplně za vyliš, tak budeme dávat aspoň příznivá hesla, že jo. V rámci, v rámci výcviku, co máme ze socíku. A takže ten efekt, když jsem se koukla na zoom první a zoom poslední, ukrotitelů, hele, to bych vám přála každému. Jako ten pocit z toho bych vám fakt přála každému. Protože když vidíte, co ty lidi jsou schopní ze se sebou udělat za dva měsíce, což je fakt krátká doba. Vemte si, jak dlouho vy se sebe vzděláváte, sebe mrskáte, občas i sebe likvidujete a jak dlouho máte pocit, že už na sobě makáte a jaký výsledky to doteď mělo. No, tak si to srovnejte, to jsou roky práce, a děláte milimetrový krůčky. A tohle byly dva měsíce a ty lidi skočili o kilometr. Takže tohle, když jsem viděla, jsem říkala, jo, tohle je to, co je potřeba a co je tady pro ty, co jsou fakt na to připravený. Prostě co už se rozhodli, že takhle to nebude, takhle to nechtějí a chtějí si proto jít. A chtějí sebe pochopit tak, aby dokázali odfiltrovávat tyhle ty žabovařící tendence. V podstatě ještě dřív, než přijdou. Protože vy se to za tu dobu naučíte tak, že už to znáte, víte, a jakmile to zase na vás přijde, že byste vařili žábu, tak už to dokážete detekovat a říci. Problém padáme do lenosti. A pak už ale jenom o tom, jestli si řeknete, no, tak dobře, tak do ní teď to se na chvíli padneme, aby jsme si přidělali práci, že? A pak se z ní zase uh, soukali. A nebo jestli si rovnou řeknete, aha, no, tak to ne, to, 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 no, to, to, to vůbec, tam já být nechci. Ale naučíte se přesně vědět, v jaký fázi jste, a jestli se vám to líbí, a jestli se vám to nelíbí. Tak, takže jsem se úplně vyčerpala. <laughs> Já bych řekla, že tady, jak jsme mluvili o té smrti, takže tady to je fakt, že po tomhle kurzu jdete opravdu, že fakt začínáte žít. Pokud jste do teďka nežili a tady jste si jako uvědomili, že byste byli hodně naštvaný, kdybyste měli hodinu na život, tak po tomhle kurzu už budete přemýšlet úplně jinak a fakt budete dávat na první místo sebe. Někdy děti, když budou nemocní, ale budete vlastně jako i chápat, že dát samu sebe na první místo je to nejlepší i pro ty vaše děti. Přesně. No verča. to zní blbě, no. To... Ale je to nejlepší. Fakt je to, já si myslím, že to je fakt to nejlepší, co jsem mohla udělat. Sice Verča možná jednu dobu prskala, ale dneska to je fakt jako tisíckrát se jí to vrátilo. Jí a teď rovnou se mě ptala, jestli chci udělat ráno snížení. <laughs> Jako, eh, maminko, chceš mi ráno udělat snídaní? Ne, jestli mě má udělat snídaní, a to jo. už jsem říkala i včera, aby tady dělala snídaní, no. Takže jako, jo, vrací se to. Ona, a tam i někdo vlastně psal, uh, možná, že to byla i zrovna ta Míša, ale to je jedno, ono to má, ono to je ten strach z toho, že když si začnete nastavovat ty hranice, že vás přestanou mít lidi rádi, že vás přestanou... Uh, v, vnímat, že by vás fakt vyčlenili z té jeskyně, jak říkal Janče, ono to tak není, to si myslíte vy, ale ono, když se začnete nastavovat hranice, oni možná kolikrát ty lidi by ani neměli problém s tím, že si ty hranice nastavíte, to vy máte ten problém tu hranice, ty hranice nastavit a říct to. Já jsem si to zažila s mojí babičkou, moje babička vychovávala pět dětí, byla takový generál, ale všechny nás strašně milovala. A já jsem někdy před, nevím, sedm let zpátky, už mi to fakt jako, už mi to prostě nesedělo, už jsem si říkala, už jsem dospělá ženská, aby tady komandovat jak malý ofracka. Takže jsem se vozovala a ona teda jako na první doje pohled byla jako, že jí to úplně jako nesedí, frflá tam něco pod nosem, ale za deset minut se se mnou bavila úplně normálně a od té doby my nemáme problém. A ona, ona fakt jako, tam šlo jenom o tom jí říct ne, takhle prostě ne. A je to úplně na pohodu. Dneska už mi ani neříká, na co ty máš ten telefon? Já taky tendenci, že neberu telefon, říkám, do prdele, by. ty telefony tady dřív nebyly, taky se znedovolala, no takže ti nezvednu telefon a nezavolám ti během dvou hodin zpátky, se nic neděje. Teď už nic neříká, ani když nezavolám dva dny. <laughs> mm -hmm, to je, <laughs> je to prostě v pohodě, protože jako se zvykla, že Veronika nejedle, nejede jako všichni ostatní v vnuci a vdoučata, že by se to takhle mělo. Veronika je prostě samorost a tak dále. Ale bylo to jenom o tom, že hod si prostě, já jsem takováhle a ty to budeš akceptovat nebo nebudeš, no. Ale máme jinak spolu úžasný vztah, jako jo, takže fakt to vůbec není o tom, že by ty lidi měli problém s vašima hranicema. Ano, oni možná ze za začátku budou jako pav, protože to od vás nebudou čekat, ale ve finále zjistíte, že s tím fakt nemají problém. A naopak zjistíte, že dokážete ke spoustě věcí i inspirovat. A mnohokrát mi chodí a přestupu do skupiny mojí, tak mi chodí otázky typu jak můžu pomoct svýmu okolí. Jak myslíte? Já to vím. <laughs> <laughs> Takže pomůžu sobě. Přesně! <laughs> Takže pomůžete vy sami sobě a budete inspirovat, že je to možný. Vímte si třeba i to, co dělám já já inspiruju deseti tisíce, možná 100 tisíce lidí v tom, že to možný je. Vrče v podstatě taky, zase k něčemu jinému, ale já, já, vám ukazuju, že si to debrát, že, že, přitom u toho můžete být s úsměvem, že i do prdele někdo poslat s úsměvem a takže vám za to ještě poděkuje. A vás inspiruje to, že vidíte, že to někdo žije. A proto vás to baví sledovat? Ano. Chtěla jsem říct, že i se vám může stát, že si Janu vidíte po prvý, po druhý, po desátý mě a máme, obě dvě z nás, máme spoustu zpětných vazeb, že jako ty si mě na začátku tak srala, ale jenom proto, že vlastně jim vadilo, že my si dovolíme to, co ona si, ta žena, nedovolí. Že vlastně ona chtěla být ta drzá, ta, která se postaví za sebe tak, která neumí říct to ne a hrozně jí to sralo a měla tendenci i nás jako zablokovat. Ale pak jí to nedalo, sledovala nás a vlastně začala se inspirovat a začala to dělat taky. A jenom když tady vidím poslední komentář od Monči, Monča, já jsem to začala dělat, dávat sebe na první místo a moje mamka mi hned řekla, že to je sobeckost. Já už se jen smála, protože vím. Monča je moje klientka, nevím, Moni, jestli si vzpomene, že si jdeme spolu možná dva, tři roky. Monča, když ke mně přišla, tak byla, já jsem jí to zrovna teďka nedávno psala do, do, do workshopu, protože ona u mě byla na workshopu Budujeme značku, a Monča byla fakt na začátku přesně taková ta ukňouraná holčička, který se ten život děje, který jí trká z jednoho místa na druhé a vlastně vůbec neví, co si sama se sebou počít. Na všechno chtěla vlastně jako odkejvat, že to je dobře, každou čárku a každou tečku ve větě. A, dneska... a paní učitelko, je ta modrá dost modrá. <laughs> a dneska vlastně Monča ima má šla si za svými sny, koupila si, nebo nevím, jestli ho má koupený, ale pronajímá vlastně ve svém městě, má teďka krámek, kde prodává ořechy a domácí produkty a tak dále. A vlastně z té ženy je úplně diametrálně odlišná žena než před těma dvěma lety. Teďka Monča ten život žije a kočíruje ho sama. Předtím jí ten život fackoval a ona chudák nevěděla, k který strany to zrovna chytí. Takže nejenom my, ale i Monča. A tady jsme možná spousta. Vá Nikču, Nikču znám přes rok, je teďka mojí asistentkou. A na začátku to bylo taky takový jako vykulený ptáče, no, ale to mě to jenom. bylo docela zajímavé, když jsme se prvně potkali. Tak vlastně přišla taková jako holčička, já jsem si myslela, že jí tak 20, on jí byl přes 30. Pak z ní začalo padat, že dělá, že dělá ve vědě, že má za sebou několik patentů a já jenom. A, a, ale vlastně na ní byste to nepoznali. A ta má takovou mozkovnu, díky ní jsou moje kurzy na, na úřadu práce, díky ní se prostě děje tolik věcí ale je to jenom o tom, že Nikča vlastně si nevěřila, ale naštěstí věřím, že i díky mně, ne, ona říká, že i díky mně, že vlastně, když se mi nechala vysílat samotnou, když jsme měli živák a já jsem jí řekla, Niky, to zvládneš sama, já jdu na vlak, ať mi neujede, zaklapla jsem počítač, nechala se jí tam samotnou. Až motivala, to byla taková škola. No, takže díky mně, ale i díky Janče, protože šla do jejich kurzů, tak prostě vidím, jak ta holka prostě rozkvítá, jak si dokáže postavit sama za sebe, jak už se taky nenechá tím životem prostě fackovat ze strany na stranu. A to je to, co zažijete v kurzu, ale samozřejmě musíte chtít. Jo. Není to o tom, že tam přijdete. A um, máme taky takových klientek hodně, že, jo, že čekají, že najednou mm -hmm. přes noc na ně asi hodí mediku a až tu deku odkryjou, takže se jako něco uděje samo. Zázrak. Takhle to nefunguje. Ale myslím si, no... že tady, tím, že všechny ty holky byly na začátku, jak si přesně řekla, takový, že se tam hledají i třeba ty špatné vlastnosti. Teď jsme se tam museli jako odhalit a říct, hele, já jsem fakt taková a maková a tahle ta špatná vlastnost, na druhou stranu, proč by to měla být špatná vlastnost, uh, jenom pro, pro, vaši představu. Já jsem třeba se řekla, že jsem povrchní. A pak říkám, no jo, jenomže kdybych nebyla povrchní, tak se budu furt snažit ty kurzy pilovat a pilovat a pilovat. A v životě žádný kurz nepustím, jen, protože to musí být dokonalý. Ale tím, že vlastně já jsem povrchní v tom, že teda dám takové ty základní informace, a nejdu úplně do té hloubky, abych to tvořila rok, tak jsem proto už udělala tolik kurzů a jsem tam, kde jsem. Jo? Takže bylo zase to, zase to samé. Jsem uh, sobeckost. Co znamená sobeckost? Že se na sebe stavím na první místo, že mi na sobě záleží. Proč by to mělo být negativní vlastnost? Že to někdo bere jako sobeckost, protože on to neumí? To je jeho blbost. Takže to, že já chci, uh, aby to, co si vymyslím, Uh, tak aby bylo zrealizovaný, tak znamená, že jsem sobecká. A je to tak, nebo to tak není? Uh, Dávám ještě jeden námět na zamyšlení. Kdo řekl, jestli ta vlastnost je negativní, anebo jestli je, to převedu, gativní? <laughs> Kdo tomu dal to ne? Je to vlastnost tu vlastnost máme z nějakého důvodu. Negativní se stává až ve chvíli, kdy nás válcuje. A nebo kdy před ní zdrháme. A ona nás dohání. A tím pádem my nemáme čas a prostor a energii na užívání si dalších. A třeba i využívání dalších vlastností, které by nás daleko rychleji posunuly. Tak v tu chvíli se stává negativní. Ale pokud o ní víme, dokážeme s ní pracovat a naopak ji používat pro náš prospěch a přesně ji dosazovat do těch chvil, kde opravdu sedí a kde ji využijeme, tak to přece není negativní. Samozřejmě zase, ať, ať je to prostě košer, nemluvíme o nějakých sadistických choutkách, poruchách, osobností a, a takovýchhle podobných nějakých jako ohrožujících společnost, nějakých jako to ne, ale mluvíme o běžných vlastnostech. Ne, takže třeba ustavičnost, že krásná negativní vlastnost, sobeckost, krásná panovačnost, ježiš, ta je moc pěkná. A, a takovýhle podobný. Tak o takovýchhle mluvíme. Jo, ne, ne o tom, že chcete cíleně lidem ubližovat a tak dále. To, to, v žádném případě. Tak to ono příklad. i takové souzení, že jo? když řeknu vůbec, jak to říct teďka, nějaký události, prodávám, jakože třeba, že jo, to by taky už ve skupince psali, že bys to měla dávat zadarmo a tak dále. Jo, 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 jo to, to hlavně pod reklamu. Uh, lidí má vlastně furt tu tendenci soudit situace a při, při, vlastně říkat o nich, že jsou dobrý anebo jsou špatní. Já miluju, nebo je to zvláštní, ale já jsem vždycky jediný věci, které snad tu za celý svůj život, bylo to, že jsem neviděla muzikál Bídníci. Přitom ho hráli v 92., kdy mi bylo 12, takže já vlastně vůbec nevím ani, jak ten muzikál vypadal. A teď jsem si na to vzpomněla a já jsem ho četla a intuice mi řekla, hele, lidi se podívat, jestli by se nešel, nešel, najít vlastně jako záznam a ono mi vyskočilo, že už se tenhle rok začínají hrát. No a já jsem si teda četla tu anotaci a já jsem bídníka četla, možná jsem je četla dokonce dvakrát, ale vůbec si nepamatuju, že on dostal 17 let, byl ve vězení za to, že ukradl chleba, proto aby Děti, jeho dcery nemě, jeho sestry neměly hlad. A co je teda? Bylo to špatně, že kradlo, protože nechtěl, aby ty děti umřely? A nebo, jo, vlastně my furt, jako lidi, máme tu tendenci pořád něco jako posuzovat a něčemu dávat nálepky. To samé je s těma vlastnost a to samé je s tím, že když to budu prodávat za tolik peněz, tak jsem špatná, jsem nenažraná a lidi vlastně si budou říkat, že jsem hamyžná. No, jo, to je taky krásná negace. <laughs> <laughs> máme furt tendenci vlastně jako soudit nejenom jiný, cizí, ale hlavně sami sebe. Vy se kolikrát odsoudíte dřív, než to stihnou udělat druhý. Vy nepustíte to živý vysílání, protože co, co si řeknou lidi, co když tam budu koktat, co když zapomenu myšlenku. A odsoudíte se dřív, než, než, vůbec to dovolíte těm ostatním lidem. Ty lidi by si vůbec nevšimli, že jste se přeřekli, protože vy, když s někým mluvíte, tak se přeříkáváte běžně, ale v běžném životě a v běžném mluvě vám to nepřijde, ale máte pocit, že když to uděláte naživo a bude to na sociálních sítích, a někdo to uvidí, takže začín, budete muset začít chodit kanálama. když si toho vůbec nevšimnou. Jo, takže je to prostě uh, jednak ty negativní věci, ale i tady se, myslím si, že v tom kurzu se fakt naučíte na sebe koukat úplně jiným způsobem. A chtěla jsem vlastně říct, tím, jak na začátku právě se mluvilo třeba i o těch negativních vlastnostech, tak všichni jsou tam na stejný vlně a vy nemáte takový ten pocit, já jsem horší, když mám tyhle ty vlastnosti, protože jedna, řekla, jedna objevila nějakou negativní vlastnost a další 10. Ježíš Maria, to já mám taky. To je dobrý, to jsem se ani neuvědomila. A vlastně zjistíte, že my ty negativní vlastnosti máme všichni, jenom někdo je víc potlačuje, tím pádem se zase osekává, jak říkala Janča, a někdo se nebojí to dát najevo. Někdo se nebojí být ten drzej na těch sociálních sítích, jako jsme my dvě, a mít ostatní uzatku. A víte, co je nejlepší? Mě, byste znali právě předtím, než teda malý z odešel, Uh, tak byste absolutně neřekli, že já umím být to, co vy teď znáte, jo, ty, co, obzvláště ty, co mě sledujete díl, tak uh, prostě víte, jaká jsem, protože to, to jak vystupuju, tak taková opravdu jsem, nemá smysl se na něco hrát, stejně bych zapomněla, na co jsem si to hrála, že občas neudržím moč ani myšlenku, takže to jako, prostě vidíte reál a... Vemte si, že já jsem byla třeba dítě, který bylo i líný šlapat na tříkolce. Já jsem opravdu byla typická lemra už odmala. Mě maminka musela tahat na té tříkolce, protože jsem pak odmítala šlapat, ale já jsem pak odmítala i řídit. Takže když už mě tahli, tak já pustila i řidítka, což dospělo k tomu, že máma šla a tříkolka narazila do kandelábru, protože Janinka už ani neřídila. A v podstatě tímto způsobem jsem si tak nějak jako tím životem procházela. Já mám mozek na to, že bych mohla souběžně studovat dvě, tři vešky najednou. No, a nemám ani jednu. Proto jsem se vysvětlila, že mě to vlastně nenaplňuje, což mezi námi, já jsem jako za to docela i teď ráda, ale jsem, jsem se nestihla přešaltrovat někam jinam. Nicméně je to zase ukázka toho, že mohla jsem je mít. Teoreticky bych si je mohla dodělat, ale jako. K čemu? K čemu. No, ale v té době, kdy jsem to řešila, tak bych bývala mohla, ale já jsem si radši vysvětlila, že um, to není to ono. Um, že mi třeba nejdou jazyky, jsem si vysvětlila. nakonec jsem zjistila, že když chci, tak jsem celá i domluvím, když mám motivaci. Ale já si celý život vysvětluji, že ono mi to vlastně moc nejde, tak protože bych se to jako snažila, namáhala. Uh, že vlastně prostě po hormonální poruše někdy ve 13, tak prostě jsem vždycky takhle oplácaná a tak budu a, a že postupně kinu a kinu a teď po těch hormonech v těhotenství, že jo, a bla, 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 bla. No lubo je 35 kilo dole, že jo. A do té doby jsem vlastně v podstatě jenom a tak nějak jsem si to jako vysvětlila. A tohle, pak jsem se schovala na poštu, jako vedoucí pošty, to bylo taky výborný. To jsem se vlastně schovala před svýma darama a před odpovědností, kterou jsem cítila, že za ty lidi mám. Protože já jsem si bláhově myslela, že já když někomu jako ukážu, kde on má problém, tak já tím za něj vlastně musím tu jeho odpovědnost jako přebrat na sebe. A já budu odpovědná za to, že ten člověk třeba nedosáhne těch výsledků. To byla další moje úplně demagogie, zase jenom abych měla tu možnost se na to vymluvit, že to teda tím pádem dělat nemůžu, protože to já už jsem z toho přetížená. Že jo. že Tak jsem se schovala jako vedoucí pošty před lidma. To to, to to, když si uvědomím, tak si řeknu, to já byla opravdu jako koše jako so na druhou. Jo? <laughs> to, už, to už je ad absurdum dotažený. Hele, Janí, já se jenom Co tady zeptám, když nás ještě sleduje, já se chci jenom zeptat, kdo z vás má rád, když vám někdo druhé lže, jsem zvědavá na vaše odpovědi a pak vám řeknu, proč jsem se na to zeptala. No, já už to asi vím, kam tím, kam tím směřuješ. A já vám ještě jenom řeknu, že do emocionální revoluce uh, se nemůžete přihlásit, takže byste se rozhodli, že ji chcete a prostě si ji koupili, uh, protože do toho programu já ty lidi vybírám. Tak, abych měla jistotu, že to opravdu bude mít ten efekt a že uh, jste už dostatečně na to připravený, uh, aby mi z vás nemuseli slezat nechty, abych vás nemusela přesvědčovat o tom, že vy vůbec tu změnu chcete. Takže, pokud máte pocit, že uh, nevíte, jestli to pro vás je, nebo to pro vás není, tak na těch stránkách, co vám Verča tady ukázala, tak je možnost si prostě se mnou dát vstupní kol a podle toho se obě rozhodneme. Já, jestli už je ten správný čas a vy, jestli se z toho poděláte nebo jestli tu změnu opravdu chcete. No, já vám i řeknu, kde, kde, třeba u vás konkrétně vidím úskalí, protože samozřejmě se kouknu na fotku a budu vědět, s kým mám tu čest, takže Uh, to je další věc ještě, co jsem jenom chtěla zmínit, že uh, jediná varianta, která jde koupit bez mýho přičinění, tak je tam varianta bez uh, skupinové podpory a kdy vlastně v podstatě dostanete jenom záznamy toho, toho Zoomu, ale nemůžete se ho zúčastnit. A uh, nemůžete ani pak složit zkoušky, uh, kdy pak dostanete certifikát, jako ode mě certifikovaný krotitel LEMER, takže se s tím můžete i vohánět, že opravdu máte moji školu tak při tý nejlevnější variantě to nejde. A tu si dokážete koupit, aniž bych tam, aniž bychom spolu procházeli tím kolem. Ale jinak u těch ostatních dvou variant, je tam varianta té skupinový, která bude v březnu se pouštět. A pak je tam varianta pro ty, který opravdu chtějí absolutně individuální přístup a, a chtějí, abych většinu toho odmakala já, což v této tý variantě tak bude protože vám cíleně prostě budu říkat, tohle si zpracuj, tohle si zpracuj, tohle si zpracuj a ne, že najdi to tam někde, ale jdi sem a tady najdi tohle, jdi sem a tady najdi tohle. To je opravdu takový vodění za ručičku, velmi intenzivní, samozřejmě bez příkras. Jo? Velmi drsný, ale je to vodění za ručičku. Já bych úplně neřekla, že to je vodění za ručičku, no ale dobře. No v té jedna jedna variantě ano já bych řekla spíš, že to je vyloženě opravdu drsné nakopnutí do prdele, protože tam nejná varianta není. Když to řekneš, co máš konkrétně dělat a kam sáhnout, tak to není úplně vodění za ručičku. No je to prostě vylití kýble hnoje. <laughs> Jo, to je to, jak jsem ti říkala, že máš udělat. Aha, jasně, nechceš mi říct, co tam je za sračky a já si to pak zpracovat, to nemusím hledat sama, no tak to řeknu rovnou. Přesně, tak tohle je, ta, tohle je, ta, varianta individuálního přístupu, kdy já vám přesně řeknu, co tam za ty sračky je a už si to pak jenom, v podstatě uděláte to nejmenší a to je to zpracovat si to, protože to nejhorší, ta, ten největší kus práce je to tam najít, Mm -hmm. když už to máte, tak uh, už se nad tím v podstatě i usmáte říct říci aha, no, dobrý. No, chvilku, to... dáte, že to není pravda a pak řeknete, do zase tu pravdu měla. Zase to taky, zase to, to, to taky. A víte, co má, co má Jana ráda, když vám něco řekne a vy pak řeknete, já by jsem na to chtěla návod, já nevím, jak to mám najít. To miluju. A takhle, když se sejde Veronika s Bárou, <laughs> A, a, ještě s, uh, jak se jmenuje, nechtařka. Renče, ani ty návody moc nechtěla, tak No, tak to se pak pochlapila, ale nejlepší je Veronika s Bárou, zdravíme Báru. <laughs> uh, to, to, jsou milovnice návodů, no. <laughs> ale Barča sebou hejbno ten od začátku jo. ruku je debecky. Tak, Jani, co si myslela tím, proč jsem se zeptala na tu lež? Schválně. Protože kecají sami sobě. Taky, ale já jsem spíš tady četla štěpky, štěpky, komentář, že jsem přirozeně upřímná a celkově mám rychlejší pusu, než to, to, než to promyslím a že se vlastně jako krotí, že, to, že se to snaží kontrolovat, ale když, že, protože je to vyčítaný a že je to špatný. Byla jsem z toho dost špatná a snažila se to non-stop kontrolovat, ale pak jsem se cítila pod psychickým tlakem. Já jsem směřovala tou otázkou tam, že pokud nejste sami sebou a snažíte se chovat se tak, jak si myslíte, že by, se ty, že by lidi chtěli, tak jim vlastně lžete, protože vy máte nasazenou masku a vy jim ne, nedáváte sami sebe a vlastně jim lžete. Lžete jednak sami sobě, což je, ano, to tam celá Monča, ale vlastně neustále a permanentně lžete. A sami říkáte, že vlastně nemáte rádi lži, tak proč nejste sami sebou? Proč se za něco skováváte? Pravčický zapište to. To je hodně dobrý. To málo. <laughs> Hmm. Budete to mít za tři dny u Jany na, v <laughs> Ale ne, až, až po 7. Uh, únoru, kde do teďka jsou natočený. <laughs> až v únorových Ríosech to bude. Uh, pak je další varianta toho, když uh, nemáte rádi lži a samozřejmě určitě ještě milujete to, když uh, sliby, který, který, se, který uh, někdo vám dá, tak bazírujete na jejich plnění, že jo? A proto kecáte do kapsy sami sobě a navíc ještě neplníte to, co jste si slíbili. Ale pak se divíte, že nemáte sebevědomí. Co znamená sebevědomí? A sebevědomí vědomí toho, že se na sebe můžu spolehnout. Takže ještě si to převedeme. Vědomí toho, že se na sebe můžu spolehnout, je sebevědomí. A jak chcete mít sebevědomí, když víte, že je to faleš a ještě plná slibů, které jí se nikdy nestanou? To prostě vlastně nejde. Sebevědomá se můžete cítit ve chvíli, kdy si splníte to, co si zamanete. Může vám to třeba díl trvat vy si umanete, že to bude do týdne, no to je úplně nereální, takže ono to bude třeba do půl roka, to je jedno. Ale víte, že jste se na to nevybodli a že jste udělali všechno pro to, abyste ten slib, který jste dali sami sobě, tak abyste ho splnili. Sem tam jste si třeba trošku odlevili, dobře, OK, ale furt tam děláte nějaký posuny. Furt to není to, že uděláte, No jo, no, tak to víš jak, no. Hele, to je těžký. A když tohle to uděláte, tak se pak nemůžete divit sami sobě, že i vaše chuť něco v životě měnit se rapidně zmenšuje. No, protože ona se musí zmenšovat, když vy byste pak zase něco vymysleli a pak zklamali sami sebe. To je zase ten obraný mechanismus, který je v pořádku, že tímto způsobem startuje, protože ten obraný mechanismus se vás snaží uchránit od bolesti a od zklamání. Ale vy tu bolest a to zklamání přivádíte sami sobě každý den. No a to vlastně to souvisí i s tím, co jsem řekla já, protože vy, když lidem třeba i odpovídáte jinak, tak zase zklamáváte sami sebe a sami na sebe jste pak naštvaný, že vlastně já jsem zase slíbila něco, co jsem nechtěla. Já jsem zase řekla ano, nebo kejvla jsem na něco, co prostě potom se mi nebude chtít dělat. Takže je to přesně je to zase, jak si potom můžete sami sobě věřit. Když si řeknete ne, příště, už mu řeknu, že ne, už nebudu si křehlídat ty děti v sobotu, protože mám svoje plány, ale zase příště na to kejvnete. Mm -hmm. Jak se, zase co děláte, co děláte s lidmi, kteří vám něco opakovaně slíbí a nesplní to? Přestanete jim věřit. A když to děláte sami sobě, tak pak samozřejmě nevěříte sami sobě v podnikání, ve vztahu. Máte strach, že vás ten partner opustí, protože nejste dost dobrý, najde si jinou. A co hůř, že jim přestanete věřit? Vy je přestanete i poslouchat. Ono vám to totiž přijde jako ztráta času protože to je jenom, malo, tak si zase vypindej, no, k se vypindáš co bude klid, no, tak dobrý, tak ty pindej a mezi tím budu přemýšlet, co budu vařit. Tak v tomhle stavu máte ve většině případů vaše mozky. Vy vymýšlíte, co byste v životě chtěli jinak, vy vymýšlíte, co změnit a váš mozek vám k tomu říká, no, tak si pindej a zatím budu přemýšlet o večeři. Co vy kece, já, dobrý, no, vlastně stejně hlavnou uděláš. A, já hala <laughs> Já vím, že jsme jako hodně drsný. Mrzuté, že? Hmm, začala začalo to smrtí a jedeme teda jako dneska, jedeme hustě, fakt to jsem... Já jsem vám to říkala. Hele, já neříkám tak ani tak, ale na moje slova vždycky dojde. <laughs> dneska, jsme... dneska, to je asi fakt jako nejdrsnější vysílání, co jsme kdy měli. No, tak já postupně přitvrzuju, že dobře, čas. No. Jako... no já ti tak hezky, ještě přihazuju, no. Když už, když už jako to... Mě už to fakt sere, když to vidím. <laughs> a když, když už si říkám jo, tak už jsme tu společnost někam trošku posunuli, někam jsme to transformovali uh, za, za těch x let, co už prostě se tady o to snažíme. A, a pak zase vidím některé ty komentáře a vidím ty reakce. Tak si říkám dobytle, když oni se v tom zase topějí. Ale přitom k tomu, aby nám všem se tady žilo líp, tak stačí jenom to, kdyby si třetina lidí v tomhle státě vindala hlavu z prdele. A stačilo by to na to, aby jsme se všichni měli blaze, všichni měli krásně a nemuseli jsme na nic nadávat. Třetina lidí. Jenom jedna třetina. Budete mezi nimi? Prý jsme se hledali, až jsme se našli. <laughs> my jsme se hledali, až jsme se Říká Sonja. <laughs> se to přitahuje, že jo? Vám to říkám pořád. Magnety jsou ty, co se odpuzují a co se přitahuje. Jo? No tak. My jsme ty. <laughs> to šlo na první dobrou. No. Můžete poděkovat uh, Janče <laughs> S, s, její, s její kanva akademie, že nás dala dohromady a my teď tady můžeme měnit ty světy. No jasně, my jsme PMS. No? No, Je to byl vesmír. To byla, to byla ku podivu, to byla moje migréna, která nás dala dohromady, viď? Aspoň k něčemu to bylo dobrý, viď? no. no. Teď mě zase Vše... položila na tři dny. Odo. Všechno zlé. Ono to bylo jistou chřipkou. A taky, si, taky si ještě zpracováváš tmu, víš. Jo. A to byla boží. To byla fakt boží. Půjdu zás. No, to... Jasně. Ona ještě nestihla chroknout ani desetinu toho, Může. co tam vymyslela. Já ale... nevím, že půjdu za týden, ale jako vím, že půjdu zás a ty si já nevím, já z to vysílání. Ne, já jenom koukám jenom na tvý energie, to mi stačilo. Já jsem říkala, že tam bylo neskutečně zvláštní, že mi tam chodily jednak nápady na biznis, což jsem tam nešla vlastně vymýšlet, ale ono to chodilo úplně samo. Ale že v té tmě, jak jsi fakt asi jako napojená na to něco, takže ti tam přijde všechno jako, jako úplně jasný, lehký, takhle to půjde a vylezeš ven a buch. Zastala to všechno jako spadne. minut říká, Ale tam tak máš pocit, jako že všechno to bude úplně jako, všechno je možný, nic jako není problém a, a no prostě jako něco neskutečného. Uh, no, protože taky jsi zavřená ve své bublině a nepouštíš na sebe žádný jiný ovlivňující energie. Hmm. Uh, je to podobný pocit, jako když jsi třeba na nějakém kurzu několika dením nějaký na lejvárně, a který tě má třeba biznisově někam posunout, tak hned, jak ten lektor mluví, tak tebe okamžitě napadá, jak bys to aplikovala a okamžitě ti to tam skáče, tak ty miliony už tam vidíš. Na a tohle, a tohle, a tohle. A tohle. Uh, druhej Druhý den už si nespomeneš na ty první miliony, ale vymyslíš jiný, takže dobrý, furt. <sík> Ještě tak jako tři hodiny poté, co ten kurz skončí, tak furt jedeš v tom, že jo, a teď to, a teď různě takhle, pokud už máš i asistentky, tak je zásobuješ tím, co všechno musíme, že jo? A druhý den už zase v pohodě snídáš. A já to mám zpracovaný, mám to rozpracovaný a jdeme na to, postupujeme pomalinku, ale postupujeme. Já jsem si taky řekla, že tenhle ten rok bude. Pro mě zlomový, jako v pozitivním slova smyslu, a ono, to, ono tomu i nasvědčuje numerologie, ono to prostě všechno jde ruku v ruce i s čínským a, a všechny. A potvrzuje se to, co já jsem říkala už několik let, že tyhle ty roky předtím byly přípravka na tenhle rok, a tam kdo prostě aspoň trošku máknul, tak teď bude mít relativně nechci říct, že se poveze, protože to se samozřejmě úplně nepoveze, ale bude mít jako ušlapanou cestičku, bude to mít výrazně jednodušší. A ty, co se na to úplně vyprdli, a myslí si, že se samo se, teta samo se strejda ono tak ty dostanou v tomhle roce strašně podržce. A už to teda vidím, že už to opravdu jako chodí a už, už to začíná rozdávat těvky. A zároveň to taky, už i ta energie toho roku začíná pomáhat právě těm, který si to zasloužejí, který si to zasloužili, který něco udělali a který to má posunovat. Takže tako, taky jsem začala šlapat a teď se mi předělává i centrálně celá lemrologie a bude to jako hustý. 150. web, ještě, že jsem si tu verču zarezervovala od 22. ledna. A no tak to, že rebrandujeme web, to je klasicky každý jaro. <laughs> no, to je každý jaro? Já myslím, že každý, každý měsíc. Ne, každý, každý jaro přichází vždycky rebrand, ale lemrologii teď nebude dělat verča. Já jsem se nakonec spojila se špičkou, se špičkou v Neumro marketingu a a sama sebe ještě školím, takže jsem taky ještě mohutnější. <laughs> oh. Takže holky, letos je čas na to, si opravdu vzít to, co chcete, a přestat se vymlouvat, protože si naprosto na tvrdost si vyberte. Buď to si dostanete přes držku, nebo si nakopete zadek. A v obojí bolí. To nakopání bolí krátkodobě a nemá takový následky, jako to, když to s váma švihne a omládí vám to hlavu o asfalt. Zlato, ještě. Uh, máš omezený počet v kurzu? Uh, samozřejmě. Nejsem schopná říct, nakolik, protože myslím si, že to zase nechám tak, jako jsem to nechala u. Krotitelů. Uh, uvidím, jak se bude poskládávat tým a jak výživný ten tým bude. A já vlastně nejsem schopná říct, jestli tam pustím 15 lidí nebo 30 lidí. Uh, vidím to zase na nějakých těch CCA 25, přičemž už teď je tam naskočených 10, takže nějakých 15 míst tam je. A uh, ještě nejsem to vydala, tak už to mám 10, taky <laughs> dobrý. Uh, ale vlastně to nechám na tom, jak, jak, se prostě poskládá ten tým tak, abych já vás zvládla, uh, protože si velmi vážím svých nervů, protože na hnoji jsem je nenašla, ale prohledala jsem ho několikrát, fakt tam prostě nebyly náhradní. Takže tak, abych já věděla, že to dám, že to zvládnu, uh, že to i pro mě bude komfortní, sobeckost, jo, sobeckost, kdybyste to tam náhodou hledali. A prostě když uvidím, že ten tým je poskládaný tak, že už jako stop a už ani člověka, tak to prostě zaříznu. Takže já vím, že to jako není úplně fér vůči vám, nicméně je to fér vůči mě a fakt to nechávám na tom, kdo se přihlásí a jak se to poskládá, tak abych řekla, tak a tohle je poslední člověk a už už ani tělo. Třeba na minulých krotitelích jsem to takhle zasekla a těsně před začátkem se mi jedna paní omluvila, že se musí postarat o nějakou těžce nemocnou maminku, že by to prostě nezvládla. Takže to jedno místo jsem zase pustila a byl tam na něj i zase někdo, kdo už rovnou se hlásil, hele, já bych, ale už je to teda uzevřený, takže tam se prostě vyměnili jenom lidi a krásně si to ten, vlastně tu energii si ta skupina zase přitahla, držela si ji. A bylo to prostě super. Takže úplně stejným způsobem to udělám zase znova, že jakmile mi to řekne, že dost, tak to zaseknu. Takže nevím. Co co a 15 míst je tam teď volnej. Co co a? Tak. Takže vy, co koukáte ze záznamu, tak se přihlašte, protože už možná nejsou. <laughs> přihlašte se na ten úvodní kol a. Uh, ještě vám vysvětlím, jak funguje ten úvodní kol, abyste tam z toho nebyli zmatený. Uh, je tam vlastně, že vy si koupíte, no je tam doma prodejní formulář, uh, vy si koupíte ten úvodní kol se mnou, uh, v podstatě tam složíte zálohu 15 000, a pokud se domluvíme, že ten program pro vás je, tak já už mám jenom pošlu fakturu, která uh, vlastně, o kterou tohle to už bude ponížený. Jo? A v případě, že se domluvíme, že to pro vás není, tak vám okamžitě ty peníze zase vypisují dobropis a ty peníze vám zase přistanou na ten účet, ze kterého jste to zaplatili. Proč jsem se k tomuhle tomu kroku rozhodla? Je to, že se mi to stávalo opakovaně i u Kouknu a vidím, že se mi hlásili lidi, kteří rovnou věděli, že do toho kurzu nechtějí, že na něj ani nemají, a to ani na možnost splátek nemají, ale chtěli si se mnou popovídat. A já se omlouvám, ale na to prostě fakt nemám čas. Jako sorry, prostě ne. <laughs> takže jestli si se mnou chcete popovídat, tak přejte na výlet čarodějky. Tam je proto relativně i šance, ale nehlašte sem mi na tyhle ty kóly. No, takže proto jsem to udělala takhle, že je tam prostě vratná záloha 15 000 s tím, že nemusíte mít strach, že kdyby jsme se nedohodli, tak jakože jste o ty peníze přišli, že jste za hodinový kol se mnou prostě dali 15 tisíc, to rozhodně ne. Ty peníze se vám okamžitě vrátí, ale je to takový to, že mi tím ukážete, že to opravdu myslíte vážně a já vám pak ráda budu plně věnovat tu moji energii a i vám třeba v něčem poradím, třeba vás i posunu, třeba si půjdete pro jednu větu, která vám ten život dokáže změnit a nemusí to být ani ta věta z kurzu, ale uh, budeme k sobě přistupovat jako rovnocenní partneři a ne na sebe hrát a baďůry. Tak to je důvod, proč jsem se k tomuhle tomu uchýlila. A Já. nebylo jich málo, bohužel, takovéhle lidí. No, tak jasně, chtěli kouknout do očí, že jo? To chápu. No, jenomže ono, když už se to blížilo k nějakým 20, tak to už jsem fakt začínala být nasraná, teda. To už jako... Se nedivím. No. <laughs> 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 Takže tak. Tak to bylo ještě poslední, co jsem chtěla a co jsem chtěla tím, osvětlit. Super, tak já se vložím ještě na poslední, aby, to bylo, aby to bylo to poslední, co tady bude v komentářích. A... Emocionální revoluce. <laughs> a teda nebude úplně sametová ta revoluce, jo? <laughs> Pobrečíte si, zasmějete se, protože je to emocionální, jo? Zanadáváte si uh, zřejmě a nejméně, nejméně, jednou, možná i vícekrát, mě fakt nebudete mít rádi. Uh, I holky, které mě opravdu rádi mají a hodně, tak se dopracovali do stavu, že mě při fakt rádi neměli, uh, než jim došlo, že, že mám zase pravdu. A že, že, by to teda jako chroupnout měli. A pak, když to chroupli, tak mě milovali samozřejmě, že jo? Ale ten moment, než to prostě chroupnuli tak to bylo zajímavý. A brečet budete téměř stoprocentně, a jestli ne, tak jste to udělali blbě. V emocionální ždímačce a centrifuze budete taky. Jestli si myslíte, že budete chápat, co se s váma děje, tak to jste na vomilu, vůbec nebudete chápat, co se s váma děje. Jestli si myslíte, že budete mít furt dobrou náladu, tak jste taky na vomilu, nebudete a je to naprosto normální a přirozený a je to potřeba, aby to tak bylo. A uh, jestli si myslíte, že váš život po tomhle kurzu bude stejný, tak vám garantuju, že nebude. Prostě vám potřebuje rozhodit sandál. Bez toho to nejde. Mm. Protože jinak byste zdál byli na svém gaučíku. Mm -hmm. A koukali uh, na univerzum versus mozek. <laughs> Kdo dá penalty? Super. Tak jo, Jani, moc děkuji, máme akorát tady bylo číslo 61-61 lidí a lajků. Takže um, máš dojem, že se ještě uvidíme, než to začne? Máme jim, máme jim slíbit ještě jedno vysílání? A hala, asi bychom mohli, asi bychom mohli. Takže v únoru dáme. No, někdy, do... někdy v únoru. Každopádně ty, co se se mnou chcete vidět teď jakože nejrychlejc, tak 11. myslím, myslím, že 11. je neděle, O, tak mám 11. února je, o, je výlet Čarodějky a půjdeme právě i po strachách. O, bude to v nádherném prostoru rezortu Mlína Černovice a je to fakt nádherný. A skvěle, ale skvělý, ale tam vaří, ale to je gastroporno, to je prostě. Oh. A o, budeme dělat i rituál v ohně. Povíme si něco o těch strachách, budeme je samozřejmě hledat a pak je o, pomocí rituálu v ohně i spálíme a nejenom pomocí toho rituálu budeme tam s nima dělat příkusy takže kdybyste se chtělo strachům kouknout na zoubek a, a šáhnout si i na mě a třeba si se mnou popovídat tak je neděle a tuším, že 11. února a je to výlet čarodějky najdete to rovnou na hlavní stránce u mě na webu tak a na Valentina dáme vysílání, ať se jim to dobře pomotuje by jsme asi teoreticky mohli. Počkej, já se dorovnou rovnou podívat. Vy co nebudete mít erotický večer a budete nasraný na svého partnera, přijdete na vysílání, abyste si uvědomili, že je potřeba s tím něco dělat. Uh, víš, proč začínalo první kouknu a vidím 15. února? No po Valentínu, já vím, že jsi to říkala. Přesně, po Valentínu, pač jsem si říkala, ať se ještě zašukají, až to pro kouknu. No, je to 14. tak jestli chceš 14. nebo před, a nebo po. Ne, dáme 14. to je takový. Okay. Já doufám, že už jsem si tam nená... Já jsem expert, jo? já jsem si naplánovala krásně Uh, až do června plány a pak jsem si tam hodila, do těch plánů jsem si hodila na měsíc Španělsku, zjistila jsem, aha, já vlastně jsem tuhle dobu ve Španělsku. Koupila jsem si ty lístky na ty bídníky, když jsme zrovna v Itálii, že... Tak se jdu podívat, <laughs> jestli, jestli, zrovna náhodou tam nemám na to, ale já to můžu asi přeházet, je to úplně tak jako na tom neopím, na tom, že mi vysílání. No já se pak podívám, co tady jde Super, Janí, moc děkuji. Dobro. takže 14. února se uvidíme. Musíme ještě vzpomenout, než ty budou lehnout, aby si uvědomili, jestli žijou nebo přežívají, aby jsme ještě trošku jako... Um, hele, já myslím, že tu, uh, tu, tu, to cvičení o tom, že za hodinu umřete, to si asi už nedělejte úplně před spaním, protože to by se vám toho v té hlavě šrotovalo tolik, že by se vám špatně spalo, spalo a měli byste pak uh, divný sny. Uh, spíš si před spaním. Si uvědomte, za co si můžete být vděčný. A jestli, jestli přijdete aspoň na jednu věc, tak jste na tom docela dobře. A dá se na tom pak už stavět další věci. Co ty tam šmudíš, jako? Ale. Já ti to řeknu, až to vypnem. Dobře, <laughs> tak to koukej, to, to vypnu. To, už, to jsou technické věci, to už jsou technické věci. To už jo, to, je, to, jsou, to, to, to jsou ty technické pindy. <laughs> tak. Mějte se krásně, jsme rádi, že jste tady s námi byli v takovém počtu a budeme se zase na vás těšit příště. Už víte i datum 14.2. A věřím, že se uvidíme v emocionální revoluci. Papa, pa. pa, mějte mě. se.